Myslím si, že můžeme začít oficiálně. Ještě jednou vás vítám na dnešním jednání zastupitelstva. Úvodem mi dovolte konstatovat, že zastupitelé jsou přítomní všichni, čili zastupitelstvo logicky je usnášení schopné. A poprosím vás, abychom se všichni přihlásili. Přítomní s tiskem tlačítka na kteréhokoliv Takže děkuji. Na úvod opět obvyklé formality, takže konstatuji, že zápis z minulého jednání zastupitelstva byl ověřen, nebyly k němu vzneseny žádné připomínky a přistupme k programu dnešního zastupitelstva. Budeme teď muset dělat zvláštní body i na věci, které jsme předtím dělali z jedné vody na čisto. Ta první věc je, že pod zvláštním bodem programu je volba návrhové komise a následně volba ověřovatelů zápisu, takže první, co se vás ptám, je na návrhy do návrhové komise. Takže kdo chce být členem návrhové komise dnes? Pan Peřina. Pan Kříž, bylo by to možné? Ano? Jo. Takže přistupme teď k hlasování. Můžeme, ještě ne. Hlasování je připraveno, můžeme hlasovat, kdo je pro, aby členy návrhové komise byl pan Peřina a pan Kříž. Děkuji. Všichni přítomní, hlasování je ukončeno. Bod 2, volba ověřovatelů zápisu. Kdo chce být ověřovatelem zápisu, minule to byl pan Ambroš a pan Herman. Takže dnes se hlásí kdo? Pan Brabec? Pochopil jsem to. A paní Macková? Tak paní Macková. Můžeme přistoupit k hlasování? Ano? Tak teď, čili hlasujeme o tom, zda ověřovateli zápisu bude paní Macková a pan Brabec. Kdo je pro? Já ještě poprosím, abyste i po staru zvedali ruku. Všichni přítomní, děkuji. Teď se dostáváme k bodu 3, schválení programu jednání. Na stole se ocitl ještě jeden materiál, a to pod bodem číslo 20. Je to žádost společnosti Walter S.R.O. o odprodej pozemku na ulici Blanenská. Já navrhuji tento bod zařadit na jednání a dát ho k projednání po bodech 5 a 5.1, protože je to obdobná záležitost. Navíc by měli být přítomní, pokud ještě nejsou, tak brzo přijdou zástupci firmy Walter, aby nám řekli něco více o jejich záměru. Ještě budu pokračovat, pak vám dám slovo. A stahuji z jednání bod číslo, to musím najít. Takže omlouvám se. Ano, je to bod 12 a 12.1, dodatek číslo 13 ke smlouvě o financování systému IDS. Došlo tam k nějakým nedorozuměním a momentální stav je takový, že nás požádali z krajského úřadu o stažení tohoto bodu z jednání. Prosím? Technickou tomu. Určitě, ale já to jenom dořeknu. Takže nás požádali o stažení toho bodu z jednání s tím, že ještě sami si musí vyjasnit, zda vůbec je potřeba schvalovat nový dodatek. V tom případě bychom hlasovali na příštím jednání zastupitelstva, nebo zda není potřeba schvalovat dodatek a je potom potřeba pouze schválit peníze na to učleněné.
což při objemu 13 500 korun, myslím, že může udělat přímo na to. Takže pan Kotek, prosím. Já bych doporučoval, aby to tam zůstalo, protože jak jsem četl ten e-mail, tak oni doporučovali, abychom schválili tu částku, aby se vědělo, jestli s tím návrhem budeme či nebudeme souhlasit, s tím, že o tom dodatku té smlouvě, o tom by se potom hlasovalo v dalším zastupitelství. Ano, mluvilo se o dodatku ke smlouvě, teď je otázka, jestli tu částku může schválit rada, nebo ji musí schválit zastupitelstvo. Já jsem přesvědčený, že zastupitelstvo, protože tu smlouvu taky bude schvalovat zastupitelstvo. Nemám s tím problém, takže schvalme částku, což můžeme udělat v rozpočtových opatřeních, nemusí to být samostatný bod, a o dodatku samotném bychom případně jednali na dobrovolném zastupitelstvu. Takže pod 12 a 12.1 navrhuji vyřadit z jednání. Tak, vaše připomínky, pan Němec? V té 20. to tak šíleně spíchá, že nám to bylo předloženo jakoby na stůl. Na žádost zástupců firmy Walter, ano, protože po velkých peripetiích, kdy už jsme to tady jednou v minulém období měli na stole, je teď pro ně jakýsi důležitý období, kdy se rozhodlo o dalším rozvoji tady závodu v Kuřimi. A je to schválení záměru zatím, myslím si, že je možné záměr schválit. Oni si budou schválit, že je to důležité, dobře. Jenom ještě dodávám, že už jsme vlastně jednou toto věc schválili, pouze pak nedošlo k realizaci, bylo to ještě v minulém volebním období. Další připomínky nebo návrhy na rozšíření programu? Pokud nejsou, můžeme hlasovat. Takže kdo je prosím pro návrh programu? Děkuji. Pana Kříže, poprosím, jestli budeme hlasovat. Děkuji. Takže všichni jsou pro. Návrh programu jednání je schválen. Prvním bodem jednání pod číslem 4 je plnění usnesení zastupitelstva města Kuřimi ke dni 3. března. Máte ho před sebou, poprosím o vaše připomínky nebo dotazy. Pan Němec? K tomu poslednímu usnesení na té obrátníte 12.07. Tam jsme tomu Sokolu prodloužili ten svátkový kalendář s tím, že se v těch měsících leden a únor nějak rozhodne o splacení té podle mě čtvrté splátky. A my se k tomu Sokolu budeme, nebo se k tomu propracujeme dále v průběhu jednání. Mě by tedy zajímalo, jestli ta čtvrtá splátka byla splacena, nebo nebyla splacena, nebo co nastalo. To je asi dotaz na pana Varmušku. Ne, to je dotaz na vás, ale tolerantně vám povoluji, to můžete přinést na ně. To jste hrozně hodný, děkuju. Pokud já vím, tak nebyla splacena, ale... Vám to... Byla splacena v tom termínu posunutá. Ano, že potom vyšlo, jestli do toho 28. února byla ta splátka. Byla poslední splátka 50 000 v letošním roce. No, takže byla už. To bude potom mít velký význam pro mě v tom dalším bodu. Dobře. Další dotaz. To je splněný. Návrh na změnu. Pokud není, opět můžeme hlasovat. Takže hlasujeme o návrhu. Zastupitelstvo města bere na vědomí stav plnění usnesení ke dni 3. března 2014. Kdo je pro? Paní Kalímová, poprosím, aby stiskla ještě tlačítko, kromě toho, že původně zvedla ruku. Děkuji. Všemi hlasy schválen tento návrh. Přecházíme k majetkoprávním záležitostem. Já se jenom podívám, jestli je to někdo z firmy Walter. Nevidím nikoho, ale slibili, že přijdou. Dobře, mají ještě chvíli čas. Pod bodem 5 je, a 5.1 je materiál, který spolu souvisí. Sešly se nám současně dvě žádosti o koupi, respektive z naší strany o prodej pozemku, parcelní číslo 837 v Kuřimi. Je to na ulici Podhoří, tento pozemek slouží jako strouha pro odvod případných dešťových strážek z masivu Kuřimské hory. O koupi tohoto pozemku žádají jednak, kteří vlastní sousední nemovitost, sousední pozemek a
část, o kterou mě žádají, je součástí areálu, který mají oplacený, pokud jsem to dobře pochopil. Nabízejí část po 20 000 korun, to znamená 220 korun za metr čtvereční. A zdůvodňují to tím, že terén jejich zahrady ujíždí směrem do Strouhy, je tam výškový rozdíl asi metr. Chtějí tuto situaci napravit úpravami v místě té Strouhy a zároveň by o šířku Strouhy rozšířili zahrádku. O několik dní později o koupi téhož pozemku požádal. Jeho záměrem je přičlenit pozemek Strouhy k pozemku, které je na druhé straně, a tento pozemek a využít ho pro stavební účely. Pokud jde o stanovisko odboru, odbor životního prostředí nemá námitek za předpokladu, že ten pozemek je nadále bude sloužit jako Strouha. Odbor investiční upozorňuje, že se jedná o místo, které je v záplavovém území, a současně i s odborem majetkoprávním upozorňují, že tento pozemek je určen právě k odvodu přívalových vod a nedoporučují ho z toho důvodu prodat. Pokud ovšem by k tomuto prodeji došlo, tak odbor majetkoprávní doporučuje cenu 500 Kč za metr čtvereční, což odpovídá ceně obdobně prodaných pozemků. Z mé strany je to všechno, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, pan Peřina. Já jsem se tam měl dívat a myslím si, že tady stanovisko odboru majetkoprávního je naprosto v pořádku, že ta Strouha by opravdu měla sloužit tomu účelu, jaký má, a proto teda nebudu hlasovat pro ten záměr odprodeje. Děkuji. Pan Zejda, pak pan Kotek. Já jenom, že to není první případ, protože tady těchto pozemků podobných je pod hlavou tuším 3 nebo 4 a skutečně je to nějaký systém, který byl vybudován za první republiky a sloužil k odvádění vod. Bohužel to není udržovaný, ale konkrétně, že třeba u Satyru Jánečka, nebo Jánečka jeden, a už myslím dvakrát nebo třikrát o to bylo žádáno a vždycky jsme to zamítli, takže já nevím důvod, abychom tady pro toto hlasovali. Já teda budu proti. Děkuji, pane Zejdovi, pan Kotek. No, já si dívám právě, že ta Strouha, že tam je mezi tou silnicí a potokem, tak jsem se chtěl zeptat, jestli odkud ty vody to má odvádět, jestli z té silnice, anebo jestli i z toho lesa, jestli ta Strouha pokračuje přes tu silnici dál, jako by z toho lesa. Protože to považuji za důležité, protože předpokládám, že silnice je odvodněná, takže pokud by to mělo sloužit k odvodu vody ze silnice, tak to si myslím, že v této situaci nutné není. Když to, kdyby to mělo odvádět vody z lesa, tak pak bych považoval za důležité, by tam zůstalo. Dobře, pan Koláček na to chce odpovědět, tak já poprosím o odpověď. Staří kuřimáci všichni vědí, že skutečně, jak říkal pan Zejda, to je součást určitého systému a v žádném případě není možný, aby prostě to někdo zlikvidoval. To znamená, že my musíme zajistit, aby ta funkčnost tam byla i nadále. Pokud to chce někdo koupit, tak s tím, že tam zachová ten stávající stav. Otázka konkrétně Miloši, samozřejmě, že ta Strouha nevede přes silnici jako taková, ale v momentě, kdy podhoří na dněné množství sněhu, tak ta voda skutečně tam má otéká do potoka. Pokud by ty Strouhy tam nebyly, tak v momentě ta voda bude prostě vnikat do těch na domy a ten kanalizační systém rozhodně nemůže stačit k tomu, aby to odvedl. To je systémové řízení té odvodu té vody, to, co říkal pan Zejda. Dobře, děkuji panu Kulováčkovi, pan Hanák. Tak já ještě na to tému, já si pamatuju, že i v tom lese v té stráně byly ty Strouhy udělané, ale bychom měli za účel svážit okámu přívalový ještí tu vodu z té strány. Pan Herman. Já jsem tady obyvatel přímo ulice Podhoří a ta ulice u Rybníka s tím souvisí. Tady se na to podíváte, tak je to skutečně vyspádováno, tam ten terén do toho místa, tato voda pomáhala skutečně v případě větší vodní stráži, která je do potoka, to je více čestné. Ale otázkou je, zda bychom v této chvíli, dobře, že to tady padlo, protože ty Strouhy těch je víc a měli bychom se možná případně přes služby města, technické služby města podívat na stav těch
trochu jinde a případně nějakým způsobem upravit tak, aby skutečně sloužili k tomu účelu, který mají. Protože je to zarostlý, je to za, doslova do písmene, zasviněno buchvíčím, takže by to bylo dobře, kdyby se to obnovilo, protože víte sami, v jakém stádiu je dnes podnebí, jak se objevují průtrže, mračné srážky a podobně. Takže já také budu hlasovat proti, protože naopak by se to mělo upravit na náklady města, ale jako skutečně. Jenom stručně, tohleto věc má na starosti odbor životního prostředí, konkrétně pan Hamřík konkrétně, a vím, že tyto věci sleduje, neříkám, že úplně všechno, pokud někdo vidí, že dojde k zanešení na tohle stroji, stačí upozornit a buď město nebo Povodí Moravy bude čistý. Pan Štarha, potom pan Potek. Abych zareagoval na pana Hermana, já s tím naprosto souhlasím, protože také bydlím kousek od Kuřimské hory a vím, že historicky ten systém tam byl, fungoval a za ta léta je to často nefunkční a spíš naopak by stálo za to, aby se udělala jakási revize celého toho systému, takže si myslím, že by to stálo za to. No samozřejmě, ono se dlouho nic neděje a je to jak ze stoletou vodou a najednou jsou povodně a Kuřimská hora je poměrně táhlý dlouhý kopec, pokud ti tam spadlo hodně vody, tak to může udělat velké problémy. Děkuji, pan Kotek. Mně taky zřejmě, že ten systém tam, ale tak jak už jsem uvědl, pokud by ta strova, o které teďka jednáme, sloužila jenom k odvodu vody z té silnice, jakožto, že to je hodně pravděpodobné, protože dřív ta silnice tam nebyla, nebyla tam ani kanalizace a ta silnice nebyla odvodněna. Dneska v tomto místě máme dvojitou oddílnou kanalizaci, kde nám odvádí dešťové vody přímo do potoka, takže se domnívám, pokud by to fungovalo tak, jak je to zde nakreslené, že ta strova tam nutná není. To za prvé, za druhé, co se týče čištění toho odvodu vod z té Kuřimské hory, tak toto je povinen dělat majitel lesa, což jsou služby, teda což jsou lesy města Brna. Jo, takže si myslím, že toto je spíše, aby ta radnice to možná ohlídala, jestli tak ten majitel lesa činí, či nikoli. Ale nemělo by to dělat město, podle mého soudu. Děkuji, Herman. Já jenom, abychom si rozuměli, já jsem o tom tady mluvil, že to vyspárováno tak, takže ta voda, která v současné době, když už teda půjdeme do těch detailů, která v současné době teče po té komunikaci, po té lesní cestě dolů, tak v podstatě stýká, je vyspárována směrem k této strouze, od té autoopravny sem. Když běžte se tam podívat, uvidíte, že to tak skutečně je. Část toho může jít tam k Krupicovým, ale většina jde sem, takže proto jak si z té hory, té vody tam jde, krom toho tam je trvalé studánka, ta voda tam protíká úplně jasně. Už je to... Prosím, ale teď se z debaty o prodeji pozemku stává debata o udržování strouh. Já si myslím, že pokud nemá někdo přímo meritu věci, bavme se o tom někdy jindy a někde jinde, a jenom úplně stručnou reakci, myslím si, že až naprší a neuschne, tak nebude nikoho zajímat, kdo má ten pozemek udržovat, ale bude každý říkat, jak to, že nám tady natekla voda. Takže nechme to tak, jak čistíme silnice, které nejsou naše, příkopy, které nejsou naše, tak budeme i nadále se zabývat tady tím. Tak já bych opravdu poprosil, nechci dávat hlasovat o ukončení debaty, ale poprosil bych o tom, abychom se drželi teď prodeje pozemku. Pan Hanák se hlasil. Já jsem si chtěl poznat, že odbor investičního majitelství nám říká, že ten pozemek je určen k odvedení přívalových vod, tak diskutujeme o tom, jestli je silnice nebo jestli je stráze. Děkuji. Někdo další do rozpravy? Teď jenom technicky máme zde pod bodem 5 a pod bodem 5.1 návrhy, dva návrhy na usnesení, v tom pořadí o nich budeme hlasovat o obou. Tak první návrh na usnesení je: zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej pozemku parcelní číslo 837 KU Kuřim o výměře 91 metrů čtverečních manželům Vlastě a Jiřímu Dořákovým za cenu ve výši 220 korun za metr čtvereční s podmínkou úhrady veškerých nákladů spojených s převodem pozemku, včetně daně z převodu nemovitosti.
Ještě jsem se nezeptal, jestli někdo má nějaký návrh na případně jiné usnesení nebo změnu toho usnesení, omlouvám se. Pan Poledňák technickou? Já se domnívám, že bychom měli vlastně jedním usnesením pojmout teda oba ty charaktere, to znamená vyhlašujeme zamítnout. Já si nejsem úplně jistý, jestli můžeme jedním usnesením zamítnout za nás obě žádosti, museli bychom to usnesení upravit do jednoho. Já si myslím, že, pardon, že bychom měli projevit vůli, jestli to prodáme nebo ne. Ale to znamená, vyhlásíme nabídku. To je oboje vlastně tedy žádáno těmi dopisy. Pokud to vyhlásíme, tak pak už se jedná o to, jakou formou teda oni by se uznali. Rozumím, koncipováno to je jako záměr na, nebo adresný záměr přímo no, adresný na konkrétní žadatele. A, ale asi nemůžeme potom schválit jedním usnesením záměr na dva žadatele, to zřejmě nejde. Ne, tam by se tam byl neadresný, ale... Nebude žádný. Musel by být neadresný. No tak to bude. Ale já nevidím nic jednoduššího, než hlasovat prvním a následně o druhém usnesení. Pokud ani jedno neprojde, tak pozemek nechceme prodat a je to jasné. Opravdu nespatřujeme. Protože tím se zároveň vlastně, to, pokud provádíme už ten výběr toho případného adresáta vlastně, tak se stírá ta vůle, jestli to chceme prodat nebo ne. Jo, to znamená, prvně by se mělo říct, jestli jsme ochotní to prodat. A potom teprve komu. Dobře, já poprosím. Protože jestli, že tady má vlastně jeden žadatel. Nejjednodušší způsob, poprosím o formulaci pozměňovacího nebo spíš protinávrhu v tomto případě. Zkusme ho naformulovat a hlasujeme. Nabídku na odkoupení parcely a tak na prodej, no? Na prodej. Ano, nabídku na odprodej. Takže ještě pan vedoucí odboru majetkoprávního se hlásí. Chceme dělat změny, tak já bych doporučil, aby jste v podstatě nechali to usnesení, jak jenom z toho vyškrtli to jméno. Já se umluvím ještě jednou a hlasitěji, prosím. Abyste vyškrtli ta jména no. Těch uchazečů a nechali to jako v té obecné rovině. Vyhlašuje záměr. Dobře. V tom případě to příště... Za cenu teda nějakou. V tom případě to příště takhle rovnou předložte a bude to jednodušší. Takže to obecně, jestli s tím obecně souhlasíme, pozměňovací návrh bude zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej pozemku parcelní číslo 837 o výměře 91 metrů čtverečních za cenu ve výši. Bez ceny. Dobře, takže bez ceny. S podmínkou úhrady veškerých nákladů už tam také nebude. Tak já si myslím, že ta cena musí být. Takže prosím, máme zapsaný. Zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej pozemku parcelní číslo 837 KU Kuřimu v výměře 91 metrů čtverečních. Tečka. Pan Kavka? Tam samozřejmě ta cena nemusí, jde o to, jestli tam chcete garantovat nějakou minimální částku, kterou by město chtělo. Pak samozřejmě by bylo vhodné tam nějakou částku ponechat. A nechal bych tam i ty podmínky k tomu, ty úhrady. Takže opravdu z toho jakoby vyškrtnout jenom jméno těch manželů a cenu, na které se dohodnete, to je celkově jako jedno, jako minimálně garantovanou, které musí předložit. Takže má někdo, osvojí si někdo návrh pana Kavky, pana Ulman? Já tam ne. Němec, dobře, takže poprosím. Vyškrtnout z toho názvu pouze jméno a bydliště a pak nechat zbytek návrhu stejný. Za cenu bydliště. To je nesmysl. Já taky tračetky. No, to kříž. Já navrhuji, aby tam byla minimální cena 500 káček, když už teda, ať tam je cena. Dobře, takže máme v podstatě k hlasování nějaké tři návrhy. První je s vynecháním jména a s cenou ve výši 500 Kč na metr čtvereční. Pokud neprojde, tak druhý návrh je s cenou 220, pokud neprojde, tak třetí návrh je bez jakýchkoliv podmínek dalších. Pokud někdo z předkládajících ty návrhy nechce stavovat. Pan Brabec ještě? Já si myslím, že je to kravina.
Jestliže neschválíme záměr, že to chceme prodat někomu libovolnému za 500 korun, tak to ještě neznamená. My jsme dostali dvě nabídky od dvou lidí a my musíme ty nabídky buď schválit nebo neschválit. Jestliže k tomu přijmeme třetí usnesení, že schvalujeme prodej komukoliv, tak je to jakýsi signál, jestliže ho nepřijmeme, tak je to taky jakýsi signál, ale z toho, že neschválíme, že bychom to prodali komukoliv, ještě neznamená, že to neprodáme člověku, který to de facto má na hranici svého pozemku, stará se o to, pečuje o to a v případě, že ta strouha nebude, tak ta voda popeče přes jeho. Dobře, no tak se pořád motáme v kruhu, jestliže tady máme pozměňovací návrhy, tak o nich budeme hlasovat. Pokud nebudou odhlasovány, dostaneme se znovu k těm dvěma původním návrhům, já to jinak nevidím. Pane Brabče, druhý, vydržte chvíli, až to tady dořešíme, tak dostanete slovo. Takže má ještě někdo nějaký jiný návrh? Pokud všichni předkladatelé stojí za svými pozměňovacími návrhy, tak o nich budeme postupně hlasovat. Jestli má pan Brabec něco k tématu, poprosím stručně. Můžu. Toto je klasický případ, znám jich několik, z okresu, který skončili v Bruselu, abych to řekl česku. To musí zůstat tak v tom stavu, jakým to je, aby to nebylo majetku některého zkusce. Je zadělaný. Dobře, děkuji. Tak, máme nachystané návrhy? Můžeme hlasovat? První by měl být, že zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodeje pozemku parcely číslo 837 KU Kuřim o výměře 91 metrů čtverečních za cenu ve výši 500 Kč za metr čtvereční s podmínkou úhrady veškerých nákladů spojených s převodem pozemku, včetně daně z převodu nemovitosti. On bude nějak ještě technickou? Já jsem navrhoval nabídku, protože v tom usnesení je tedy zároveň řečeno, že se případní zájemci mají tedy hlásit. Pokud ji hlásíme záměr, tak to budou podávat ještě jedno, nebudou podávat ještě jedno žádost. Jako to, já jsem navrhoval nabídku. Takže teď už se přiznám, že tomu nerozumím, ale jako naprosto jednoduché řešení hlasovat o dvou předložených usneseních, které by řešilo všechno, dávno jsme byli hotovi. Jo. Tady se dostáváme do jemných niancí, kterým pak sami nerozumíme. To, bohužel to takhle je. Čili... Já to beru zpět, ten svůj návrh, protože předpokládám, že ten způsob, který tedy je navrhován, povede k tomu, že to schváleno nebude ani jednou. Takže jestli to je záměrem vlastně, tedy předkladatele, tak určitě podíl. Dobře, takže k tomu návrhu, který jsem před chvíli řekl, čili s cenou ve výši 500 korun bez adresného, bez jmen, tedy bez adresného záměru, ptám se, kdo je pro, kdo je proti. Kdo se zdržel? Takže zdrželi se dva, pan Němec, pan Kotek, návrh nebyl schválen. Další v pořadí hlasování máme zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej pozemku parcelní číslo 837 KU Kuřim o výměře 91 metrů čtverečních za cenu ve výši 220 Kč za metr čtvereční s podmínkou úhrady veškerých nákladů spojených s převodem pozemku, včetně daně z převodu nemovitosti. Ptám se, kdo je pro tento návrh, kdo je proti. Pan Holman hlasuje proti, ale aha, tak, aha, tak, jo, tak to znovu zmáčknout proti, prosím, tak. Trik můj. Děkuji, kdo se zdržel. Opět se zdrželi dva, takže ani tento návrh neprošel. A dostáváme se k původnímu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej pozemku parcelní číslo 837. KU Kuřim o výměře 91 metrů čtverečních manželům. Za cenu ve výši 220 Kč metr čtvereční s podmínkou úhrady veškerých nákladů spojených s převodem pozemku, včetně daně z převodu nemovitosti. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Zdrželi se tentokrát tři.
pan Brabec, pan Kotek, pan Němec, všichni ostatní byli proti. Tento návrh nebyl schválen a pod bodem 5.1 nám zbývá poslední, který je totožný s tím, než s tím, který jsme právě hlasovali, pouze se ten záměr vyhlašuje pro Můžeme? Chybí tam cena, takže... Kolik doplníme cenu? 220 navrhuji já. Má někdo jiný návrh? Dle doporučení navrhu 500. Takže 500 navrhuje pan Holman. Hlasujeme nejprve o vyšší ceně, čili kdo je pro ten záměr s cenou 500 Kč za metr čtvereční, kdo je pro? Kdo je proti? Ještě ne, vydrží. Jo, než to máme zpracovaný. Já už přiznám se, že jsem trošku netrpělivý, protože tady s tím bodem jsme ztratili poměrně dost času. Tak, cena byla vypsána. Takže kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Zdrželi se tři tentokrát, takže děkuji. A já ten svůj návrh za 220 Kč stahuji, takže tím bychom skončili hlasování v bodě 5 a 5.1. Děkuji. Bod 6. 6.1 a 7.7.1 jsou to podobné případy. Jde o pozemky, na které město v současné době uzavírá smlouvy na jejich výkup. Jde o pozemky, které jsou za lokalitě za rybníkem Srpek a jsou potřebné pro realizaci investiční akce revitalizace toku a nivy ručního potoka první etapa. Při kontrole smlouv bylo zjištěno, že ve dvou z nich jsou drobné nedostatky. Ve smlouvě, která je schválena s paní Zdeňkou Vanákovou, došlo k uvedení špatného výměru pozemku, což má vliv na cenu. Čili místo 1129 m² je správná výměra 1324. Tím pádem se mění i celková cena. Obdobně je to potom u bodě 7 a 7.1 u pana Filty, kde se ta výměra naopak snižuje. Z 1996 na... Mluvám se, nemůžu to tady najít. Ale snižuje se, čili i to by mělo vliv v tomto případě naopak na snížení ceny. Navržený postup je takový, ty smlouvy jedním usnesením zrušit a druhým přijmout usnesení o nové o nabití těchto pozemků, tentokrát se správnou výměrou a správnou cenou. Z mé strany je to všechno, prosím vaše připomínky, pan Hanák. V bodě 6, takže v tom případě budeme hlasovat o bodu 6 zvlášť, o bodu 7 zvlášť. Stejně musíme hlasovat. Má někdo něco dalšího k tomu? Pokud ne, v bodě 6 hlasujeme o usnesení. Ještě se tady ptám, jestli nemá někdo návrh, nebo jiný návrh na usnesení, nebo na změnu usnesení, pokud ne. Zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 1158/2012 dne 16.10.2012. Kdo je pro? Pan Hanák nehlasuje, takže to... Dobře, tak hlasování je ukončeno. Usnesení bylo přijato 15 hlasy. Čili hlasy všech přítomných. V bodě 6.1 hlasujeme
návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje nabytí pozemku parcelní číslo 2904/38 o výměře 1159 metrů čtverečních a parcelní číslo 2904/73 o výměře 1324 metrů čtverečních v KU Kuřim za celkovou cenu ve výši 86 905 korun do vlastnictví města Kuřimy. Náklady spojené s převodem pozemku uhradí nabyvatel. Kdo je pro toto usnesení? Opět hlasují všichni přítomní. Pan Hanák je, předpokládám, stejně jako u minulého hlasování, nepřítomen. Takže poprosím, aby se odhlásil. Bude to tak jednodušší. Děkuji, tento návrh byl přijat. V bodě 7 je to stejná situace. Obecně, tady ten systém neumožňuje, aby se hlasovalo o dvou usnesení zaraz, protože to dotaz v budoucnu může navodit zajímavé situace, když se nějaké usnesení zruší a modifikované se nepřijme. Je to dotaz spíš tady, já jsem... Ano, ten systém hlasování o dvou usneseních zároveň neumožňuje, protože každé hlasování, když hlasujete, tak máte usnesení. Jedno hlasování, jedno usnesení. Jako je to usnesení. Přesně tak. No. Že zastupitelstvo ruší a zároveň schvaluje. Ano, to by to dobře, takže považuji tu otázku za odpovězenou. Dostáváme k bodu 7. Návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města ruší usnesení číslo 1158/2012 ze dne 16.10.2012. Kdo je pro toto usnesení? Tak, pan Voláček ještě bude mít čas zmáčknout, takže všichni jsou pro. Já to zaznamenám. Děkuji. Usnesení bylo přijato v hlasy všech přítomných, nebo dokonce všech zastupitelů. A v bodě 7.1. Návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje nabytí pozemků parcelní číslo 2784/20 o výměře 108 metrů čtverečních, parcelní číslo a tak dále, já je všechno číst nebudu. Vše v KU Kuřim za celkovou cenu 197 675 do vlastnictví města Kuřimy. Náklady spojené s převodem pozemků, včetně daně z nemovitosti, z nabytí nemovitých věcí, uhradí nabyvatel. Kdo je pro? Děkuji. Kdo je proti? Nikdo není proti. Opět usnesení přijato hlasy všech zastupitelů. Nyní dle schváleného programu se dostáváme k bodu 20. Je to žádost firmy Walter o odprodej pozemku na ulici Blaninská. Firma Walter, která v Kuřimi už docela dlouho sídlí, po nějakých výkyvech na trhu se dostává k tomu, že chce rozšířit a rozšiřuje v Kuřimi výrobu, a aby tuto výrobu mohla zajistit i s určitým komfortem pro zaměstnance. Ráda by blízko svého areálu na ulici Blanenská postavila parkoviště. Toto parkoviště by chtěla postavit na pozemku, kde je to pozemek parcelní číslo 3002/3, kde v současné době jsou zahrádky. Tento pozemek je ve vlastnictví města Kuřim. O tomto projektu už jsme se bavili ještě v minulém zastupitelstvu, kdy ten záměr byl schválen, nakonec k realizaci projektu nedošlo z důvodu jakýchsi změn v situaci v tomto druhu průmyslu a ke změně nebo k pozastavení plánu společnosti Walker. Tuto žádost tedy máme opět a ještě bych upozornil na jednu věc, že součástí těch dohod v minulém volebním období byl i závazek firmy Walter, že upraví
respektive vybuduje nové autobusové zastávky, které jsou označeny jako Kuřim Prefa v obou směrech. Tento závazek podle sdělení společnosti Walter, respektive zástupce pana Makovského, i nadále trvá. Stanoviska odborů jsou vesměs kladná, odbor životního prostředí nemá námitek, odbor dopravy upozorňuje na to, že podmínkou realizace bude souhlas Policie České republiky s napojením na silnici první třídy, což je ale věc, která se bezprostředně netýká nás a tohoto záměru, ale týká se investora. Odbor investiční taktéž souhlasí, má k tomu nějaké připomínky, které máte v materiálu, a odbor majetkoprávní nechal zpracovat znalecký posudek, který stanovuje cenu v místě obvyklou na 700 Kč za metr čtvereční, a dále upozorňuje ještě na to, že ten sousední pozemek, můžu poprosit předchozí obrázek, který tam byl, sousední pozemek vedle toho zeleného doprava patří městu Brno a město Brno se v nejbližší době chystá tento pozemek prodat také. Komu? Já s dovolením vaším, než otevřeme rozpravu, bych požádal o krátké slovo zástupce společnosti Walter, pana Makovského. Můžeme to nechat zaplý a to na tom vysvětlím? Dobrý den, já se představím, já jsem architekt, který zastupuje firmu Walter ve všech stavebních věcech, takže s dovolením zkusím ten náš záměr nějak prezentovat já. Jedná se o to, že v současné době v podstatě jsme zkoušeli jednat se všema vlastníkama okolních parcel o možnosti výkupu té parcely, ale bohužel kampus je zcela plný. Firma Prefa nějaký volný pozemek má, ale má ho jako svou rezervu, takže ho odmítla prodat. Pak je ještě tady tento pozemek, který je věznice, tam jsme dokonce dávali žádost na Ministerstvo spravedlnosti, Ministerstvo vnitra. Bylo nám sděleno, že nemůžou ho uvolnit, nebo že ho nemůžou prodat z důvodu toho, že potřebují jakousi rezervu pro případný vývoj a rozvoj té věznice. Jednali jsme i s městem Brnem ohledně těchto pozemků, který vůbec nepřichází do úvahy z důvodu křižovatky na uvažované křižovatky na Svitavy. Takže jsme vlastně skončili až tady u tohoto pozemku poměrně vzdáleného od nás, ale ta prosba je, aby nám to bylo umožněno z důvodu toho, že pozemkově my jsme tady maximálně vyčerpaní. My dneska děláme přístavbu, což je i, bych řekl, až komický, tady v těchto 6 metrech, protože Walter jakýmsi způsobem roste a expanduje, čili jsme museli využít těchto 6 metrů, a jedinou možnost pro náš růst je tady tento vnitřní pozemek, kde máme v současné době parkoviště, kde je uvažovaná jakoby střední hala mezi stávající starou halou a logistickou halou, která je z roku nějak 2007, by vznikla nová hala až sem. Takže proto je tady ta žádost o to, aby nám bylo umožněno vykoupit tento pozemek pro parkování v případě, když to nedopadne, tak nám se zcela uzavřou ty hranice možnosti rozvoje té firmy. Proto jsem chtěl sem osobně přijít a osobně požádat o to, abyste toto zvážili, protože není to v tom, že jsme hledali nějak nejjednodušší cestu, opravdu nejvíc jsme jednali tady právě s tou věznicí, protože v naší nejbližším kontaktu, dokonce jsme s nima jednali tady o tomto úzkým pruhu, který je náš, že bychom jim ho jakoby směnili, nebo nějak, že by se to prostě vyměnilo, aby se nám to rozšířilo sem. I to nám nebylo prostě umožněno, takže zůstává opravdu poslední jakási možnost toho pozemku tady v Kuřimi.
a požádám, je to opravdu pro nás důležitý v tom, že prostě bez toho parkování my se neobejdeme a tu halu není možný nikde jinde postavit. Dokonce se zjišťovaly situace okolních pozemků oblasti Kuřimi, že bychom tu halu postavili někde jinde, ale je to na ekonomiku té fabriky tak náročný, že jsme se rozhodli touto cestou. K tomu, že už tady jednou ta žádost byla, to nastalo předtím, když pak přišel ten rok 2008-2009, krize, najednou se všechno začalo na veškerým průmyslu zastavovat, člověk nevěděl, jak to bude. Nicméně ta naše nabídka, že vybudujeme tady obě ty nové zastávky, které samozřejmě slouží i pro lidi Valtra, ale i pro lidi Kamposu, pro Prefu, Lobstav, věznici a tak dále, ta samozřejmě z naší strany platí. Nevím, jestli jsme to v té žádosti uváděli, ale samozřejmě v té nabídce nebo v té dohodě prostě to padlo, protože o to máme zájem. Co se týká toho sjezdu na to parkoviště, tak víme, že to je poměrně problematický, protože je zapotřebí se napojit z té komunikace, ale je to prostě dopravně řešený jakýmsi zálivem pro odbočení, ale v tom jsme nějak projekčně nepokračovali dál, až v případě, že by prostě ten prodej toho pozemku proběhl. Čili chci říct, že ta nabídka ze strany Valtru ohledně těch zastávek platí. Samozřejmě, jestli je pro město výhodnější udělat někde jinde zastávky nebo nějakým jiným způsobem, chceme se na tom jakoby podílet nebo chceme pomoct, protože opravdu teď jsme v situaci, kdy tu pomoc my potřebujeme v podstatě od města. To je za mě asi všechno, já k tomu nemám víc co říct. Jestli máte nějaký dotazy nebo... Já panu Lokovskému děkuji, dotazy určitě přijdou, ještě než se k ním dostaneme. Já jenom ještě chci upozornit na dvě věci. Samozřejmě až do doby vydání kolaudačního souhlasu tam bude předkupní právo na prodej a jinou formu zcizení, tak jak to děláme někde jinde. Ty podmínky jsou v záměru, který je přílohou. A ještě možná mě pan Makovský opraví, ale podle informací, které se ke mně dostaly, tak společnost Valtr je nějakým způsobem, nebo chce přistoupit na jednání se současnými nájemci, tak aby ten smluvní vztah byl ukončen dříve, než nám umožňuje zákon, protože zákon nám předepisuje jediný výpovědní termín 1. říjnu, tuším? 1. říjnu a roční výpovědní lhůtu. Takže to jsem chtěl ještě doplnit, prosím, otvírám rozpravu, takže... Tady ještě jenom k tomuto doplním já. Ono to je poměrně teď v té investici, co Walter jakoby začíná uvolňovat, tak v této etapě už to stavíme, to už je teď... Máme vydané stavební povolení, současně jsou udělané piloty, začínáme stavět skelet. Příští rok by se mělo realizovat tady toto, čímž pádem bychom už jakoby tu parkovací plochu potřebovali, čili s tou první podmínkou absolutně nemáme problém. Říkáme tady zcela na rovinu, chceme to na parkoviště, vyřídíme kolaudační rozhodnutí pro parkoviště a ten druhý bod byl, co je to teď? To je to vypořádání s nájemci. Ano, to je samozřejmě to, že my jsme navrhovali, že bychom s něma vstoupili v jednání a nějakým způsobem bychom je něco nabídli pro odškodnění nebo prostě... Dobře, já jenom ještě možná úplně poslední maličkost, jenom ve prospěch firmy Walter. Firma Walter provozovala a potom rozšíření i bude i nadále provozovat veřejné osvětlení toho příjezdu podél té haly, takže i na tom jsme se dohodli. I nadále to bude v jejich režii a bude se svítit všem, kteří tam pojedou, takže jenom na dokreslení. Já bych ještě možná jednu věc, že většina zaměstnanců samozřejmě z oblasti Kuřím, že jo, a přilehlých. Dobře, pan Kotek, pan Holman, pan Štarha, Němec, Hanák. Tak pan Kotek, prosím. Já bych v žádném případě nechtěl bránit rozvoj firmy Walter, ale chci upozornit na to, že tak jak byl ten záměr prezentován, tak mám obavu, že se kříží právě se záměrem na výstavbu těch nových autobusových zastávek, protože ta stávající situace je tam taková, že ty zastávky jsou nevyhovující, jsou v havárním stavu a cestující nebezpečné
město už v minulosti nechalo zpracovat studii na výstavbu těch autobusových zastávek a při té studii, která je k dispozici, bylo by asi možná vhodné, aby se v budoucnu oba dva ty záměry projednávaly nějak souběžně. Tak při té studii se ukázalo, že ty zastávky není možné vybudovat v té poloze, jak jsou nyní, zvláště z toho důvodu, že za tou křižovatkou směrem té křižovatky s hlavní silnicí se přimíká k silnici vysokotlak plynu, kde jsou nějaká ochranná pásma. A z tohoto tedy vyplynulo návrh na přemístění těch zastávek. Já to zjednodušeně, jestli to vidíte, tak se vám to tady takhle zakreslil, jo? Právě za ten most směrem ke Kuřimi. A v případě, že tam bude to parkoviště, na které by byl sjezd z té silnice, nebo z té ulice Blanenské, tak se obávám, že tam by to právě kolidovalo se záměrem té zastávky, což by bylo zase potřeba prošetřit, jo, do jaké míry to ještě není v kolizi. No právě, že to naprojektování není, tak to právě upozorní na to, aby se to začalo souvislo. Takto, my jsme ten celý projekt jako by za stranu Valtra nerozjížděli, nerozbíhali, takže já tyto informace nemám. Nicméně se domnívám, že i když se to posune za ten most, tak je to s tím sjezdem na to parkoviště jako řešitelný. Jo? Samozřejmě to může být posunutý mimo ten sjezd a tak dále. Takže jako myslím si, že to samozřejmě my bychom ty zastávky asi jako legislativně vyřídili s tím projednáním toho parkoviště, aby to bylo správně, aby tam nevznikly nové zastávky v místě, kde nemají být a nemají stavební povolení. Jo. Ale nemůžu na to víc reagovat, protože jak jsem to nevyřizoval, já jsem to neprojektoval, ale dovedu si představit, že to je prostě oboje jako skloubitelné. Pokud by to tak bylo, jak to říkáte, tak si myslím, že by to věci pomohlo, že by se to projednávalo. Jako... Určitě. Já se to nezříkám, samozřejmě my bychom jakoby nabídli městu, že to vyřídíme včetně těch zastávek, i od nás investičně, že ty zastávky s tím prostě zároveň postavíme. Ale neumím vám teď reagovat, na to nedělal jsem tu studii, nemám ty vyjádření té studie, že se to musí za ten most posunout. Ale myslím si, že před tím rokem, nebo před těma, kolem toho roku 2008, my jsme o to původně poprvé žádali, že už to tady zaznělo, že to místo je nevyhovující a že se to musí... Čili je to posunout. Otázka dohody prostě s vámi. Ano. Dobře, děkuji, dál se hlásil paní. Já jsem, protože samozřejmě na tom celý mě nejvíc vadí to, že to šlo až teď tady na stůl, že tam je krátká doba, že za měsíc se vlastně mají odevzdávat nabídky, to znamená, že je to jakoby jednoznačně prodej pouze pro Valtra, že nikdo jiný se ani nestihne o tom dozvědět, takže tohle to je můj problém s tím, ale na druhou stranu, možná, že to, na to jsou nějaké rozumné odpovědi, protože to, co víme, že územní plán tam dovolí jenom parkoviště, což jako snižuje atraktivitu toho pozemku, takže chápu, že to může mít smysl pro Walter. A jenom bych chtěl odpovědět, jestli to náhodou nemůže mít smysl pro Investu, náhodou pro někoho z těch, co jsou na druhé straně té silnice, a náhodou třeba pro toho, kdo chce koupit od města Brna ten jeho pozemek, ale tam nevím, ale tam asi taky jenom, to mě asi odpoví pan Bartoš, nebo kdo tady je z odboru investičního, tam asi taky jenom ty parkoviště jsou povolené, tam taky nelze nadzemní stavby v tom brněnském pozemku, ne? Je někdo schopen odpovědět na to, co je tam územní v plánu? Je tady někdo vůbec v odboru? Jak to je tady někdo? Počkej, ještě jednou, co se máš za dotaz třeba. No dotaz zní, v tom pozemku domnívám se, v tom bílém nad tím, ne, v tom nad, doprava vedle. No. Jo, tak na to zkus kopenou odpovědět. Já bych už jenom tím, co jsi uvedl, tak říkal, že je to málo. Já si vzpomínám, že v minulém volebním období, kdo jste byli v zastupitelstvu, tak už Walter žádal. Ne, pardon, já bych jenom chtěl odpovědět na otázku. Prosím, ne, ale počkej, to tomu... Ne, měl jsem slovo já, ale ty se spál. A já jsem se... Dobře, já říkám, slovo má pan Štarhal. S tím, že bych byl rád pokračoval. Slovo má pan Štarhal. Takže to není odpověď na tu otázku. Jo, ale tak já ti odpovím. Tak, takže vraťme se zase trošku do klidu, prosím, pan Štarhal má slovo. Takže, dobře, odpovím jednoduše. Je tam, já bych odpověděl i tak, protože je to širší trošku ten problém, protože firma Walter už žádala, je to asi 4 roky zpátky, opravte mě. Ano, bylo to zastupitelstvo,
Kdo, zastupitelstvo se trochu vyměnilo, někdo na to možná zapomněl, ale na základě toho, té žádosti, došlo ke změně územního plánu. A ta změna územního plánu zahrnovala ten pozemek, o kterým teďka jednáme, i ten pozemek nad ním, který je v majetku města. Takže teď jsem se dobral k tomu, že už jsme... Města Brna. Takže teď jsem se dobral k tomu, že ano, je to taky ve změně, je to na parkoviště a je to na základě žádosti. Takže a další věc, říká, že je to narychlo, spíš jako se to vleče, z mýho pohledu, ale samozřejmě neznáš ten vývoj. Takže můžu pokračovat? To, u toho města Brna teda je to vysvětlení, tam je taky parkoviště, a jenom tady zazněl, že to chtějí prodat, tak jenom proti dobré Valtru, nebo je tam někdo jiný? Ne, budu vyhlašovat záměr. Abych toto, jestli můžu na to doplnit? Pane Vakovský, já na to s dovolením jenom odpovím, když tak vám dám slovo, bude to vyhlášený záměr. Obecný zase nemůžou to prodat Valtru. No, ještě ani nebyl vyhlášený záměr a pokud vím, tak to není děláno jako adresní záměr na firmu. To ani tady nemůže být, jo, takhle. My jsme takto. Jo, děkuju. V tom před těma 4 nebo 5 letama, myslím, že to byl rok 2008, jsme žádali o tento pozemek a pak i město, ale současně teď za to jako ručím a garantuju, o toto my jsme nežádali. My jsme nevyvolávali teď ten záměr. Jo? My jsme chtěli, pokud možno, pokusit se domluvit s Kuřimí, protože je to nejvíc jakoby pro lidi, kteří jsou zaměstnaní s Kuřimí, takže jsme se chtěli domluvit tady, ale nedávali jsme a nemám informaci o tom, že by se toto prodávalo a určitě to ne, o tom nejednáme mým, že bych o tom věděl. No a pak další otázka, teda jestli někdo ví, jestli ta, třeba ta investa o to má zájem, anebo někdo další, jestli se, vy se s nimi bavíte, ne? Tak předpokládám, protože jde mi o to, abychom nevyhlásili třeba záměr, který v podstatě ve velmi krátké lhůtě znemožní jiným uchazečům, aby se rozmysleli, podali nabídku a byli v soutěži s vámi o ten pozemek. To si myslím, že tak, jak je to podáno, ty termíny, jak je to předloženo na stůl, jak je ten termín krátký, tak značně znevýhodňuje případného dalšího zájemce od tu koupy. A já jenom sonduju, jestli tam teoreticky nějaký případní zájemci být můžou, ale domnívám se, že asi, pokud třeba ta investa řekne se, že ne, tak že asi kdo by o tom mohl mít zájem, když to může být jenom parkoviště. Jo? Takže já jakoby proti tomu nehoruju, ale chci odpovědět na otázky, typu, jestli tady okolo ještě nemohou být další zájemci o ten zíž pozemek. Děkuji panu Holmanovi, prosím. No. To já bych rád na to odpověděl, ale já to nevím. Já se domnívám, že investa, jako, protože my s investou jako, velice, bych řekl, silně spolupracujeme. Některé haly výrobní, jako Valtra, jsou na investě. Skladové věci jsou na investě. Kdyby k tomu došlo, že by ten zájem měli o to koupit, tak si myslím, že určitě my nastoupíme, abychom se nějak dohodli, protože oni vnímají tu situaci, že my jsme prostě okleštění. Takže kdyby byla vyřešená křižovatka, což bude třeba za 10 let, tak bychom se mohli domluvit na něčem tady, třeba. Jo, ale ta věc je teď taková, že firma Walter je v koncernu Kerbel Schleifling, kde je více firem a vyhodnocuje se, jak si jednotlivá ta firma jakoby stojí na trhu a tím, že ta firma je úspěšná, dostává investice, ale my je bohužel nemůžeme prostavit, protože nemáme čas kde prostavit. Čili myslím si, že s investou bychom byli schopni se i dohodnout, ale neumím vám odpovědět, jestli se investa do toho přihlásí nebo ne. A poslední teda otázka byla, tak samozřejmě to by dala odpověď na soutěž, že by dala nějakou odpověď. Ale poslední otázka se týká toho termínu 11. duben, protože další zastupitelstvo potom, které o věci by rozhodovalo, by bylo 29. dubna, případně 17. června, tak záměr, který visí déle, je vždycky lepší záměr. Že jo? A tak se jenom zeptám, pro vás je tam nějaký Damoklův meč, nějak ty termíny z nějakého důvodu? Tak to, Damoklův meč ne, ale kdybych měl říct jakoby pravdu, tak je to v tom, že
Já jsem architekt za společnost Markovský a partneři, jsou externí a nejsou jakoby zaměstnanec Valtra, ale starám se dlouhodobě asi 8 let o investice Valtra. Jo? A je to tak, že jsou samozřejmě křivky, kdy to, ta firma dostává peníze od matky. Nyní, když to řeknu, tak tady je to s podívem, že my vlastně tu halu rozšiřujeme na o jeden modul, o 6-metrový modul a každý se nás ptá, pro boha, má to cenu o 6 metrů? A je to v tom, že se má přijít jako nejmodernější automatický zakladač a dávkovač pro obrobnu, která se má celá vybudovat nová. A v podstatě ta situace je taková, že my máme možnost z té matky ty peníze čerpat. Jo? Takže já mám opravdu z Německa jako zvedení denní telefonáty, co jsme schopni tento rok profinancovat, co jsme schopni jakoby to, čili proto je na to takový tlak, že mě neustále tlačí do toho, pojďme to ještě postavit, když můžeme čerpat peníze, že jo? Jo, čili já samozřejmě to přenáším dál a proto je tady ten tlak. Samozřejmě jsem zažil dobu, kdy se na Valtru, když jsem tam přišel a jako v 10 hodin dopoledne se tam nic nedělo, protože nebyly zakázky, ale dneska je ten stav takový, že jede to na třísměnný provoz a prostě chodí investice, jak to chceme využít. To je všechno. Děkuji. Kdo se hlásí dál? Já nevím, jaký bylo pořadí. Pan Němec, pan Hanák, pan Poledňák. Bylo tady zmíněno, že dojde k rozšíření výroby. Samozřejmě říká jste, že se staráte o investice, ale možná budete vidět odpověď, o kolik by se zvýšila zaměstnanost ve Valtru, nebo jinak řečeno, jaký by byl nárůst počtu zaměstnanců, dojde-li k tomu. Tak je to tak, že co se týká výroby, by to bylo až 50 zaměstnanců, jo, protože je to v tom, že Walter dneska vlastně už nevyrábí v Německu, jenom vyvíjí v Německu a snaží se všechno vyrábět tady, ale pak je to je část výrobní, ale pak je ještě část jakoby administrativní, kancelářská, protože jedna etapa, já tady mám k tomu plán, ale nevím, jestli bychom ho měli nějak promítnout. Jedna etapa je tady toho automatického skladu pro tu moderní obrobnu. Druhá etapa je tady výrobní hala. Třetí etapa je tady takovej přejímka věcí nebo výdej prostě zboží na skladění na kamionu. A poslední, kde už nemáme jakoby kapacitu kancelářskou, já vám když tak nechám tady kolovat tu vizualizaci, tak je tady ještě kancelářský provoz nastavený na tu stávající kancelářskou budovu a je to ve stavu, kdy dneska už se proto chystají piloty, aby to bylo nachystané. Já jestli můžu, tak nechám kolovat ten obrázek, tam to z toho bude trochu zřejmější. Takže to jsou ty jednotlivé etapy a v té kanceláři, jestli to bude do 20 pracovních míst, nevím, jo? Takže se bavíme někde třeba mezi 50 do 100 pracovních míst prostě. Děkuji. Němec? Já mám otázku spíš do naší vlastní řad. Tady mám přece oznámení o záměru a tam je potom bod, město Kuřinci vyhrazuje právo tento záměr nikoliv zrušit, tomu rozumím. Nebo se od uvedených podmínek odchýlit. Ty podmínky jsou tady vydefinovány poměrně přesně, co by od člověka jsem tady odchýloval. To je taková podmínka uvedlička. Jo, tak můžeme se odchýlit, no, dává na to volnost. Co víc, co nemám říct. Dobře. Není to ale dobrá formulace. To je všechno. Ano. Já bych se chtěl jenom zeptat, vy jste mluvil tam o tom pozemku toho města na tom zeleným naším nahoře, jak to je. Vy jste řekl, že jste s městem nejednali, ale na začátku jste řekl, že ten náš pozemek je pro vás poměrně daleko. Tak já, kdybych uvažoval o záměru, tak napřed budu zvažovat a koupit toho bližšího pozemku a pak teprve o tom dalším. Ano. Jo. To vás to uvedlo. No, to, tak to já, abych to znovu, abych tady něco neřekl špatně a nebylo to špatně vykládaný. Před těmi 5 lety, v tom roce 2008 nebo 2009, od nás byla podaná žádost na tento pozemek
zároveň s žádostí k vám o tento pozemek. Jo? Ale vzhledem k tomu, že jsme vůbec nebyli vyzváni, abychom něco vysvětlili na Brně, nebo nebyli jsme schopni ani se někam, řeknu, dostat, abychom to mohli jakoby vysvětlit, proč to potřebujeme, jo? Tak jsme s tím dál jakýmsi způsobem prostě nenakládali a teď jsme si řekli, že bude možná rozumný, prostě firma Walter podniká v Kuřimi, zaměstnává lidi z Kuřimi, z okolí, že je prostě lepší přijít za vama a požádat vás o pomoc, jakousi pozemkovou pomoc, s tím, že řekneme na rovinu karty tak, jak jsou, že jako dostat se do zastupitelstva v Brnu, v Brně tam něco vysvětlovat, přišlo nám to jako snažší a rychlejší v té cestě toho dobytí. Ale tato strategie nebyla zvolena firmou Walter, tato strategie byla zvolena mnou, protože jsem se domníval, že se sem dostanu a zkusím vysvětlit ten záměr a získat podporu pro ten záměr. Můžu, já neumím víc na to. Pan Poleňák, pan Holman. Já vám jednu jenom drobnou poznámku, to, že ten materiál je položen na stůl, přece nemá vliv. Poprosím potichu, já se omlouvám, pane Poleňáku, já vás neslyším, slyším tady bouřlivé debaty. Poprosím. Nevadí, tak to byla jenom drobnost. Teď já mám důležitou věc, která navazuje na to, co říkal pan kolega Němec. Podívejte se, my se můžeme dostat do trapné situace. Já si myslím, že závěr firmy Walter stojí za to, aby byl vlastně tedy podpořen městem, stojí za to, aby byl adresně podpořen městem, o tom není, nebo já to nepochybuji. Nicméně způsob, který jsme zvolili, je vlastně tedy nešťastný, protože pokud zvolíme obálkovou metodu a tam v té obálkové metodě někdo přeplatí vás, jako což se lehce může stát, tak není cesta zpátky vlastně, než za cenu teda velkého trapasu. To, že jsme si tady vymínili, že můžeme tedy jako nepovšet to rozhodnout úplně jinak, samozřejmě ani nevím, jestli bychom si to mohli právně dovolit, nicméně je to trapas až na půl, že pokud byste to nevyhráli a vyhrál to někdo rozkýmce, která spekulovat, vlastně, tak my nemáme šanci ten váš záměr podpořit. Něco jiného, když se v té ruce přihlásil někdo, kdo má stejně limitující podmínky a nějaký výrobní program, tak tam by bylo možno zvažovat, teda pomoct. Já si myslím, že tady je teda na místě dražba, jo, která vám umožňuje vlastně oproti někomu, kdo o to má zájem, vlastně tu nabídku vaši zvýšit. Jo. Protože ta obálková metoda to neumožňuje. Vy tam jedno napíšete, ty tu povolení víc a tím to hasíte. A my to prodáme jen. A jestli to pro vás tak limitující, jak nám říkáte, tak pak bych uvolil tedy cestu dražby. Děkuji panu Voleňákovi, pan Holman, pak pan Brabec. No já jsem teda udělal to, že jsem si sehnal tu odpověď, kterou jsem tady na stůl nedostal. A dozvěděl jsem, že kampus o tento pozemek projevil zájem před 10 lety, ten zájem dlouhodobě u nich trvá, kampus, a je to též sousední firma, kampus, yes, jo. A že taktéž město Brno i město Kuřim mi slíbili, že kdyby jakoby se obnovil ten zájem nebo ta možnost to koupit, takže jim dá vědět, což dostal jsem prakticky z první dobré hned vynadáno, že vlastně to město to před 10 lety slíbilo, což teda asi tam sedí úplně úředníci, kteří logicky by ale měli informovat v takové situaci ty sousedy, když se něco takového projednává. Takže dobrá, dohnalo se to a myslím si, že ta dražba je řešení. A ještě bych posunul trošku ten termín, no minimálně jaksi poblíž termínu zasedání zastupitelstva z toho důvodu, že jistě případný zájemce, i když tam o 10 let údajně o ty pozemky a zájem jeví, tak by měl mít nějaký čas na přípravu tak, jak ho měl tady Walter. Já jsem tedy navrhoval dražbu, nicméně já jsem ochoten hlasovat i pro adresný záměr vlastně firmě Walter, pro důvody, které mě tady přesvědčili, s tím, že ta cena bude stanovena odhadem nebo tady vylicitována, jako aby se předešlo tady jako spekulativní koupím a podobně. To znamená obě tyto, jak adresný prodej, tak dražba, tedy proto jsem myslím a domnívám se, že obálková metoda je mimořádně nevhodná. Takže pan Brabec, pak pan Herman.
Já jsem taky zastáncem adresného prodeje firmy Valtra z toho důvodu, že oni nám vlastně nabídli nějaké další benefity ve smyslu oprav těch zastávek dopravy. Teoreticky by se mohlo stát, že to někdo koupí za víc peněz než Valtr to bankoviště a Valtr dostuje k názoru, že proč by investoval do oprav zastávek, když zdejší areál pro něj není dlouhodobě perspektivní, protože se zde nemůže rozvíjet, takže výsledek bude takový, že nebudeme mít zastávky a pokud je necháme udělat za naše peníze, tak to pro nás bude nevýhodnější, než spolupracovat s Valtrem. Přijde mi, že tadyhle je opravdu jakási téměř jistota, dáme si tak hovořit v současných poměrech, že přibydou pracovní místa pro obyvatele Kutiny a okolí, že s tím bude pracovat firma, která je dlouhodobě perspektivní a že se městu dostane jakýsi benefitů, čili by byl klidně pro nás všechny prodej. Děkuji panu Vrabcovi, pan Herman, pak pan Holman. Já bych jednu otázku na pana architekta. Vy jste tady sice mluvil o firmě Investa. Ono je to tam pod, ale současně nové Investa zanikla, ale ten by se tak, takže vy představitel nebo majitel kampusu o tom, že jste požádali o tento pozemek, že oni o máte zájem a že teda jako v podstatě tak, jak se to zvídám, to je vlastně v této chvíli je konkurence. Já úplně nemůžu mluvit za vedení Valtra, jestli nějakým způsobem informovalo kampus o koupě, já se domnívám, že ho neinformovalo. Já myslím, že ani není moc důvod, protože moment, kdy to jako řeknu na rovinu, jako se to vyhlásí, tak samozřejmě každý může mít zájem o to ten pozemek získat, tak ať prostě přijdou a řeknou cenu, za který ten pozemek chcou nabít. My řekneme, jestli do té ceny jdeme nebo nejdeme, ale jako my jsme neinformovali a rozhodně asi nejsme, budu případně s něma jednat, aby nám z toho ustoupili, protože pro nás je to opravdu limitující, ale nicméně když budou trvat na tom, že ho chcou a dají lepší cenu, dají lepší podmínky, vybudujou vám zastávky a vybudujou vám já nevím co, tak samozřejmě to vemte, že jo, to já nemůžu říct, ale nemyslím si, že ta nabídka taková bude. Ten problém stačí, nejednali jste s nimi teda? Ne. Já jsem o tom nejednal, určitě ne, a abych řekl, já neznám představitele, jenom vím, že jakoby kampus, nebo já jsem to řekl špatně, ta Investa, že ještě tehdy, když jsme stavili první etapy, existovala Investa, že v současné době, když stavím tady toto, tak překládám jejich sítě a překládám sítě, které jdou od nás do pronajatých hal, který tam Walter má, tak proto, ale já jsem s nima o tom, že chceme koupit pozemek nejednal. To je jedna otázka. Druhá otázka na odbor majetkoprávní. Tady je totiž jeden odstaveček, že odbor majetkoprávní upozorňuje, že na sousední pozemek ve vlastnictví statutárního města Brna se připravuje nabídka vyřízení na jeho prodej. Co je na tom pravdě? Protože teď se dozvídáme, že oni o to nežádali. Je to skutečně tak? Protože to v té chvíli mění naprosto podmínky pro prodej toho našeho pozemku. Jo? Pokud by souběžně přišla nabídka na tento pozemek, tak je to úplně o ničem jiném. My jsme jednali s úředníci na magistrátu, která má na starosti pozemky v Kuřimi a ta má prostě za úkol tento prodej připravit. Samozřejmě vám nemůžeme garantovat, že to zastupitelstvo, ale opravdu připravují materiál na prodej toho sousedního pozemku. Já vím. Dobře, děkuji. Dobře, tak prosím, jestli je to pořád k tomuto bodu? Ano, k tomuto bodu, tak to, když by to město připravilo, tak říkám, že my se znovu přihlásíme, abychom ho mohli koupit. Ale nechci to říct nějak hloupě nebo netaktně, ale před těmi 5 lety jsem viděl jejich dynamiku v tom něco připravit. Jo? A teď je otázka, že my nejsme v stavu, že nám to pomůže za 5 let. Jako já to potřebuji
teď toto jaro vyřešit a buď toto vyřeším, anebo to nevyřeším. Ale já musím něco jako mým investorům říct, jde to, nejde to a jdeme jinak. Prostě, jo? Tak toto je postavěno. A že se to bude rok připravovat město, pak bude běžet někde nějaká doba a samozřejmě co se týká kampusu, tak ať nabídnou cenu, že jo? Tak my nabídneme taky cenu a nakonec pro vás je to možná to nejlepší. Že jo? Děkuji, pan Holman se hlásil, pak pan Zajda. V podstatě mi jde o jediný, aby ten prostor tady byl otevřený pro oba ty případně zájemci, protože já teďka neumím odpovědět, úplně evidentní je, že vaše záměry jsou bohulibé, mohou být to i přínosy z pracovních míst, proto tam možná potřebujete ta parkovací místa, ale taky možná ne tolik, respektive nebudou ty přínosy vašich, jaksi těch počty zaměstnanců, který přiberete, asi nezávisí tolik na tom parkovišti, že jo? To parkoviště řeší jinou věc. To je jiná. Je to takhle, můžete jedním číslem říct, kolik vlastně třeba to představuje? Tak to, ten problém je, ještě jednou si to projdeme. Toto je stávající výroba. Jo. Tady je předváděcí democentrum, který teď kvůli kapacitám jsme zrušili a postavili jsme do toho předváděcího centra výrobu. My dneska vyrábíme i tady. Pak máme jediný pozemek mezi našema halama, protože ministerstvo vnitra nám to... Je jedno číslo jedině zajímá, jestli ho víte. Pardon, já to jenom dokončím. Jo. Čili to je spíš postavený jinak. Když my nepostavíme toto, protože já to bez parkoviště a bez možnosti jako někde jako zaparkovat, to nepostavím. Jasně. Tak to prostě nebude. Oproti tomu, když to koupí kampus, tak je zcela jasný, proč to koupí. Protože jako kampus pronajímá každý metr čtvereční na té svojí ploše, protože neprodukují, tak přijdou za nema, ať si to my pronajmeme, že jo? Takže teď je spíš na vás zvážit, komu to chcete jakoby prodat a co je pro to lepší, kdo zaměstnává lidi pro výrobu a kdo produkuje. To já nemůžu ovlivňovat a nechci to ovlivňovat. Co se týká té výroby, myslím si, že to bude v rozmezí 50 až 100 lidí. Ale nechci se tady zavázat k nějakému přesnému číslu. Děkuji. Čili pro mě je to, co jste říkal, o vás je velmi ušlechtilý a líbí se mi ten váš záměr. Na druhou stranu, to, co jste říkal o tom kampusu, si myslíte, může to být ale úplně jinak. A protože to nevíme, tak to potřebujeme zjistit a pak se víceméně rozhodnout a možná zvítězí vlastně ty argumenty, které tady prezentujete vy. A možná taky ne, protože se dozvíme, že kampus má zcela jaksi nový, nečekaný záměr, který bude pro nás zajímavější i cenou i vším. Obtížně se, pokud to teďka v tuhle chvíli nikdo se nikoho neptal, tak to nikdo nemůže říct, že to tak není a může přijít i jiná firma. Čili pro mě je o jediný teďka vytvořit prostor, ve kterým všichni případní zájemci o tento pozemek se mohou se svými záměry přihlásit. A myslím si, že vyhlášení záměru ten prostor je jediný, pro co bych byl, kdyby ta doba pro ten záměr byla o trošku delší. A to by nám umožnilo vlastně dobrat se k tomu nejlepšímu řešení a možná to budete vy. Jako... Nevím, já vidím jako nejsnažší v tomto, přijměte naše pozvání, přijďte se podívat, co my produkujeme, kolik vyrábíme, v jakých těch, přijměte pozvání, investy, sami zvažte, to je jako vaše, že jo. Ten prostor, když vy nám dáte ten čas, tak jistě si ho někdo takhle i může zužitkovat, ale jde o ten čas a o tu otevřenost, aby to nebyl záměr, jak si šitý na míru jen jediném uchazeči a přitom, aby ten jeden jediný uchazeč, který tady v tuhle chvíli přišel, to jste vy, aby nebyl vyhozen z kola ven, anebo aby mu byly jaksi znemožněny ty jeho záměry. Čili jde o to, aby jsme se všichni vešli do těch našich představ. Já vím, ale já nevím, o jakém čase se bavíme, ale nejsou já přece, který rozhoduje. Bavíme se o tom, že zastupitelstvo je 29. dubna, ale nabídky se měly podávat už do 11. dubna, což je nejmíním se přesně za měsíc. Takže když by tam přibylo aspoň prostě pár dní, řekněme, že kdyby nabídky byly do 22. dubna, tak si myslím, že je tam zase dobrých 11 dní k tomu, aby se někdo lépe připravil a aby se to vůbec odkomunikovalo, protože vidíte, že ten čas nebyl, ten materiál šel přímo sem na stůl, jo. Protože je projednáván už je vlastně jakási vstřícnost a je evidentní, že ten zájem o to máme, že když to projednáváme, že jinak se to vůbec nemusí projednávat. Dobře, děkuji, pan Zajda. Já
jsem toho měl víc, ale teďka bych chtěl reagovat na to, co říkal ten David Holman. David Holman, ty jsi neposlouchal Oldy Štarovovi, jak to tam vlastně je. Co tady mluvíš o nějakých záměrech pro kampus? Tam to je pozemek, který je změnou územního plánu definovaný jako plocha určená pro parkoviště. No ještě. Já si nebudu představit, nebo nevím, že by kampus měl zájem stavit parkoviště, včetně teda dvou zastávek pro nás. To je jedna věc. Další věc je v tom, že jestliže tohle zase nějakým způsobem zhodíme, tak se projevíme vůči Valtru jako velice neseriózní partner. Věc si tohle se projednávalo před 5-6 rokama, tady tohle, bylo to několikrát v komisi výstavby, vím, že ta studie dokonce a i s těma, nebo nějaký nákresy a řešení těch dvou zastávek tam už byla předložena. A proč si tenkrát neozval ten kampus? Kampus, jo? Takže já jsem proto, aby tento pozemek byl záměrně nebo adresně prodán firmě Walter. To je všechno. Děkuji panu Vejdovi, pan Holoman, pak pan Brabec. Laďo, takhle, já tady pro boha nepléduju za kampus kvůli kampusu. Já pléduju za otevřenost toho řízení, ve kterým možná přijdou zájemci, o kterých ty ani já teďka nevíme, se záměry, o kterých ty ani já teď nevíme. A jestli ten jeden zájemce, ten kampus, se sám vyjádřil, že už před 10 lety o to zájem projevil, tak já jenom připomínám, že před 10 lety to, co říká tady Olda Štarha, platilo už taky. To znamená, už před 10 lety byl územním plánem ten pozemek vymezený tak, že žádné nadzemní stavby na něm nebyly možné. Takže zřejmě nějaký záměr měl, možná má dneska jiný. Každopádně, i když mám pocit, že třeba tady tohle je silnější partner, taky bych byl rád docela, kdyby to klaplo, tak prostě nemůžu, jak si z hlediska toho, že jsem zastánce principu té maximální otevřenosti, tak nemůžu prostě v dané chvíli připustit, abychom dělali přesně to, jak Walter píská. To znamená, že nám přijde materiál sem na stůl, my ho teď odschvalujeme v nejkratší možné, historicky nejkratší možné lhůtě. Do 11. dubna se budou podávat nabídky. Protože připomínám, že v mnoha obdobných situacích, ty, já a mnozí z nás, křičíme, jak to nejde takový záměr tady schvalovat, když jde přeci o pozemky ve velké hodnotě. Takže chovejme se i v tomto případě přiměřeně, průhledně, přiměřeně, otevřeně, přiměřeně vstřícně ke všem možným uchazečům a vypíšme prostě soutěž nebo záměr. Ale nemluvme pořád jenom o tom, že jediný možný prostě uchazeč je Walter. Je zatím vysoce pravděpodobný, asi nejpřipravenější, možná ochoten nejvíc do toho vložit peníze. To je pravda, ale jistotu, že jediný nemáme. Děkuji panu Holmanovi, že dostane slovo pan Brabec, jenom stručnou poznámku. Já si myslím, že ta debata naopak ukazuje naši serióznost, nikoli neserióznost vůči Valtru, že hledáme všechny možné okolnosti, které by mohly zhatit tento záměr, takže bych prosil, aby to nikdo nebral jako záměr nebo jako projev naší neserióznosti vůči firmě Valtru. Pan Brabec. Vypsání adresného záměru není na překážku tomu, aby se ozvali jiní lidé a nabídli, že by potom měli taky zájem a že nám nabízejí ty a ty podmínky. Jediné, co děláme, je, že není fixně stanoveno, že to dáme tomu, kdo zaplatí nejvíc, ale jenom jsme prostě vypsali adresní zájem, že to chceme dát jakési firmě za jakýchsi podmínek, a můžeme komplexně srovnávat podmínky, které nabídnou jiné firmy. Můžeme posoudit, jestli nabídnou městu nějaké další benefity a můžeme také zvážit, jestli jejich záměrem je tam skutečně produkovat něco onačejšího, zajímavějšího, než je Walter například parkoviště přístupné všem, kde se budou vybírat nějaké peníze nebo něco takového. A nebo jestli opravdu v podstatě jim jde o to předpokládat, že se jim povede vyšroubovat z toho nějaký peníze prostředníka a prodat to tomu vlastně dál. S vysokou pravděpodobností bude o ten druhý případ a bude pak možná záležet na tom, jak se rozhodneme příště. Ale přesto, nebo právě proto, vzhledem k tomu, že mám pocit, že ta firma docela spěchá na to, aby se nějak rozhodla, tak mám pocit, že vypsání adresného záměru je to, co bude nejrychlejší cíli a nebrání nám to během toho měsíce a půl, nebo 6 týdnů do příštího zastupitelstva
sbírat informace a případně svůj záměr korigovat. Děkuji panu Robcovi. Technická pan Holman, pan Poláček. Já si přiznám, že nevím, co je ten pojem adresný záměr, protože zákon s ním nepracuje. Adresný záměr je prostě jenom záměr. Čili proto já chci umazávat ty akcenty na tu adresnost a naopak chci mluvit jen o záměru, že zákon mluví o záměru a ten nám samozřejmě umožňuje, a to myslím, že zhodneme, že nám umožňuje, aby se kdokoliv jiný přihlásil k tomu, aby se o ten pozemek ucházel. Čili ve výsledku se můžeme snad zhodnout na téhle věci a jediný, co bych teda já poprosil vás, jestli by pro vás byl schůdný termín, nebo jestli máte pocit, že nějaký důvody existují, proč 14 dní posun je průšvih a vyloučí vás to ze hry, tak to řekněte, protože já jinak nevidím jediný důvod, proč bychom v těch podmínkách neměli posunout tu lhůtu odevzdávání nabídek. Děkuji, pan Hemec. Předkládejme návrhy a hlasujme. Museli bychom to udělat, takže odhlasujeme konec rozpravy a mě to do tohle bodu nepřijde úplně. Košer, já chápu, ale takový jednací řád, ale nemáme omezený počet vystoupení k jednomu tématu, nemáme omezený čas. Jestli pan Němec chce, abychom teď hlasovali o ukončení rozpravy a přišli k hlasování, můžeme k tomu přistoupit. Ano? Ano, tak procedurální návrh má přednost, takže prosím, hlasujme o tom, bude proto teď ukončit debatu a přeji hlasování o návrhu, který je předložen nebo jiném návrhu. Kdo je pro? Moment. My to musíme zase vložit do systému, takže to omlouvám. Bude to chvílinku trvat. Kavka ještě může. Jenom technickou, než to připravíte. Pan doktor Holman tady kritizuje ten termín, že to dneska bylo hozeno na stůl, ale tím, že by posunul on ten termín k odevzdávání nabídek a chtěli jste to projednat 29. dubna, tak byste se dostali podle mě do naprosto stejné situace. Proto my jsme ten termín navrhli takhle, aby se mohl i připravit v klidu ten materiál a šlo to v řádných termínech, navíc tam do toho zasahují velitel. Dobře, pan Holman ještě na to. Petře, já ti rozumím, prostě to tak asi chtěl dát, ale je to přeci jenom 11 až 9.20, pořád je tam poměrně dost času na to. My jsme zvyklí přijímat materiály v pátek a teď Dobře. Už aspoň víme, o čem se bavíme. Jo. Tak, omlouvám se, máme teď tady hlasování o ukončení rozpravy, čili kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Poprosím zmáčknout tlačítko, takže návrh. Hlasování skončilo a návrh nebyl schválen, takže pokračujeme. Slovo má pan Poláček, potom pan Kříž. Já si myslím, že pan architekt Makovský tady jasně předvedl nebo ukázal nám ty základní argumenty. Za prvé, v územním plánu je parkoviště, což ta firma dodrží. Za druhé, navýšení pracovních míst o 50 až 70 lidí. Jestliže ve smlouvě se zaváže, že skutečně po dobu například minimálně 10 let tato pracovní navýšená místa zůstanou, nevidím důvod, proč bychom nemohli přímo projet adresní prodej. Děkuji, pan Kříž, pak se hlásí pan Poledňák. Já musím říct pouze jediné. Bez dlouhých řečí, nemusím o tom mluvit půl hodiny, podpořím vždycky záměr na to, který se týká v podstatě toho, že vzniknou pracovní místa. To znamená, budu hlasovat pro. A ať už je to adresní či neadresní, vždycky má možnost se přihlásit někdo za vyšší cenu. Mně se líbí to, co tady prohlásil Igor Poledňák, dražba. Aby to bylo veřejné. Děkuji, pan Poledňák. Já tedy podávám návrh v této chvíli a je to jenom malé pozměňování toho, co je tady ve formě toho vyhlášeného. Já si myslím, že by to mohlo celé zůstat výjima toho, že se podávají ty písemné nabídky zálepené obálce s nápisem neodbírá. A tím pádem se nám do té doby projeví každý zájem se s tím, jestli
akceptuje nebo neakceptuje vlastně cenu 700 Kč a nemusí nabízet nic dalšího. Podle toho, kdo se přihlásí vlastně, tak my vybereme a nebo zvolíme metod, jak toho zájemce se vyklad. Děkuji. Potom pan Olman a pan Šparha. No určitě, protože právě kdyby to bylo na... Který ten záměr od uvedených podmínek se odkryl, to bych tam nenapsal. Už se to napisuje tady do návrhu, pak ho ještě odkontroluji. Bude doplnit o slova zaletené obálce s nápisem neotvírat. Ne, to je to se vyškrtnout. To vyškrtnout, pardon. Tak jsem tomu rozhodl. Já právě jsem chtěl upozornit to, že tady mnozí z vás zdůrazňují i aspekty, které se nedají soutěžit dražbou. Aspekty typu věnují se nějakým zastávkám, udržují tam, starají se tam veřejné osvětlení, mají nějaký další záměr, přiberou lidi nebo bude tam být. To jsou aspekty, které se v dražbě vydraží nedají, jestli dá někdo korun víc za metr pozemku a nepřinese 50 pracovních míst, tak to samozřejmě není pro nás hodnota tak velká. Čili ten prostor pro to posuzování musí buď bude pouze tím vyvážením záměru a tady se příště nad tím budeme debatovat, hádat, licitovat a dohadovat a to klidně je možný, anebo to bude sformulovaný záměr na vyvážení soutěže a to si myslím, že nejsme schopni stihnout nějak zvlášť rychle. Takže bych se aj jakoby dopustil toho, že to bude opravdu co nejobecnější záměr s tím, že nám různí uchazeči, možná jeden nebo dva, předloží své nabídky a my mezi nimi tady transparentně potom rozhodneme. No. Vyústí tento názor v podání... To je tak, jak je to podáno teď, podání. Pane Poledňákem, se mi zdá, že by to bylo akceptovatelné. No. Děkuji, pan Štarha. Já bych se po té diskuzi přikláněl k dražbě, protože u prodeji pozemku, co je nejtransparentnější, nejotevřenější, než prodej dražby. A tím, že je to jednoznačně určení na parkovišti, kdo, řekněte mě, kdo jiný než Walter nebo Campos bude ochoten to parkoviště tam udělat. To, že přijde Campos s něčím jiným, že přijde s nějakým výrobním programem, je jasně dáno tím, že nic jiného než parkoviště se tam stavět nemůže. Takže bych byl pro, navíc ta dražba odklepnutím kladívka zpochybňuje cokoliv ostatního, tím pádem ten, kdo dal nejvíc přihodí, je majitel, je to vyřešeno a pro Walter možná nejrychlejší. Takže já bych se přikláněl k tomu opravdu tenhle ten problém vyřešit tou dražbou. Davidovi obavy o to, jestli je to transparentní nebo není. Takže ty by byly ukojeny, ta jeho vášeň po transparentnosti a navíc si myslím, že nikdo jiný nebude mít takový zájem o to, aby ty pozemky získal, protože další rozvoj firmy Walter je závislý na těch pozemcích. Takže se nebojím toho, že tam přijde někdo jiný a přeplatí Walter. Já se omlouvám Makovskému, než pan Herman, tak pan Herman, pak vy, ať je dodrženo pořadí. Já bych začal tím, že se přikláním k dražbě, úplně jednoznačně, a potom bych zcela otevřeně informoval o tom, že jsem zaměstnance firmy Campos. A že tedy informace, které pan architekt tady podal o tom, že se pronajímají pouze prostory, jako není vůbec, není pravdou, protože Campos vyrábí, jako to je ta pravda, i Campos vyrábí a i Campos připravuje investiční akci. Já nebudu mluvit o jaké, protože nemám oprávnění k tomu, abych o tom informoval na veřejnosti. Takže i k rozšíření svých výrobních kapacit připravuje Campos investici. Takže prosím bych pana architekta, aby trošičku raději mluvil o své firmě a ne o firmě Campos. Bohužel se musel tak zareagovat a té firmě se zastavit. Děkuji panu Hermanovi, pan Olman. Já souhlasím s tím, že dražba je přirozeně transparentní řešení, ale jenom připomínám některým z vás, kteří tady mluvili o výhodě
nových pracovních míst, o výhodě provozování veřejného osvětlení, o výhodě stavby nových zastávek, že pokud jsou alespoň některé z těch výhod, jak si se dají zhmotnit v nějakém dokumentu, v nějaké smlouvě a mohou být potom jaksi vymáhány, dobrá, tak potom je zvažujeme. Pokud jsou to jenom jakési přísliby, které se pak nemusí naplňovat, tak je tak jakoby vyslechněme, ale prosím, neříďme se jimi tolik. A jestliže tyhle ty hodnoty to město respektuje, tak nemůže přistoupit na ryzí a pouhou dražbu, protože v ní vyhraje ten, který dá o korunu víc za ten metr. A tyhle ty hodnoty, jistě respektovatelné, se v tom ztratí. Čili bude to složitější, připustme si to a nechme si ten prostor na tuhle tu složitost na příští zastupitelstvo a jenom poprosím, kdybychom mírně prodloužili termín, když to nepůjde, tak prostě i tak jakoby pro ten záměr roku zvednu. Jenom proto prosím, kdyby to bylo, bylo by to lepší. Děkuji. Děkuji, pan Makovský. No, já to, jestli můžu zareagovat na pana Hermana, jako určitě máte pravdu, já bych se měl držet zpátky, protože já nejsem zaměstnanec Valtra, zaměstnanec Kamposu. Já vlastně nevím, co Kampos přesně produkuje. Mám svůj jakýsi subjektivní pohled na to, že jsou pronajímány plochy, no moment, kdy my máme problém na Valtru s plochou, tak vždycky spěcháme na Kampos, aby nám pomohl. Čili já nechci nějakým způsobem Kampos očerňovat. Na druhé straně se tam pakliže to Kampos tolik potřebuje tu plochu, je tady žádost o koupě toho pozemku? Ne, jako když, rozumíte, že my jsme v situaci, že já jsem jednal s ministerstvem, s prefou, se všema, s městem, aby nám umožnili ten prodej a nikam jsem se nedostal, to dělám 4 roky, ale najednou se během minuty, co jsou tady, dozvídám, že je enormní zájem Kamposu o to ten, já jsem to nevěděl, to já se omlouvám, já jsem to nevěděl, potom bych opravdu řekl, že nejtransparentnější pro vás, teď mluvím za vás, je ta dražba, tak ať se každý do té dražby přihlásí a ukáže, nakolik chce jakoby finančně a to ohodnotí, co tedy, jaký o to má zájem, pak je to zcela to, ale vzniká tam malinký problém, že tam se jako zanikne ta výpomoc, kterou my jsme chtěli nabídnout. Já jsem totiž původně, před těma 5 lety, když jsme sem přišli, tak jsme řekli, že vybudeme nějakou zelenou plochu, hřiště, něco, ale vy jste řekli, že je problém tam se zastávkami, jestli bychom neuměli pomoct těma zastávkama, čili my jsme řekli samozřejmě, my to uděláme, ale to se v té dražbě jakoby ztratí. A pak bych chtěl ještě reagovat na pana Koláčka. Já chci tady popravdě říct, já se umím zavázat k tomu, že tam postavíme parkoviště, to umím. Já se umím zavázat k tomu, že tam že postavíme ty zastávky, to umím, ale já nemůžu za Valtra se zavázat, že vybudujeme a zaměstnáme po nějakou dobu 50 pracovních míst, protože my jsme v roce 2008, ať jsme nechtěli, nebo teď mluvím za Valtra, zastávám se Valtra, neskutečným způsobem museli propouštět lidi, protože nebyla ta práce. Jako to ten Walter mě řekne, ty ses asi zbláznil, co jim to tam slibuješ, protože to já jako neudělám, tak prostě nebudeme mít parkoviště, nebudeme dál investovat, to je všechno. Jo. Děkuji, pan Kotek se hlásil, pak ještě předtím pan Herman Technický. Já jsem neřekl, že Kampos má za to, na to enormní zájem, za prvé. Já jsem řekl úplně jasně, že prosazuji dražbu, tak aby se mohl každý přihlásit, tak podporuji názor pana Polidáka. A za druhé, to jsem vůbec neřekl, že to, a za druhé jsem vás upozornil, abyste se nevyjadřoval o Kamposu tak, jako jste se vyjádřil. Nic víc, nic míň, a já už tam, já nechci zbytečně vyvolávat nějaký konflikt. Já myslím, že Kampos společně s Valtrem spolupracuje, já nechci, abychom se tady vyjádřili. Právě to chci říct, že já jsem vám, vy jste mě nerozuměl, já jsem vám dával za pravdu, protože já jsem na to šel špatně, za což se omlouvám, protože ne, já vlastně ne, já neřídím Kampos, já nevím, co mají za investiční záměr, co mají to, na druhé straně já nechci poškodit ten vztah,
který je v tom území, jako musím říct, s prefou mimořádný, s kamposem mimořádný, s věznicí, cokoliv jsme stavěli, vždycky, ať byl jakýkoliv problém, tak se všichni rychle, opravdu mě na telefon sešli a ten problém jako řešili. Čili já nechci tady jako napadat kampos, za to se omlouvám. Já jsem subjektivně vnímal kampos jako firmu, která to pronajímá, ale protože máme od nich jakýsi plochy, ale jinak o tom nevím vůbec nic. Takže panu Matovskému, teď pořadí technická poznámka, pan Holman, technická poznámka, pan Poledňák a pak pan Tošek. Ještě vás dorazím, vy jste si pak naběh, jak jste začal mluvit za ten kampus. Já jsem s tím panem Sehnalem mluvil teď po asi těch 4 letech poprvé a jenom proto, že jsem si uvědomil, že mám furt telefon a protože to je jediný ten soused, který ho tady znám z těch okolitých možných zájemců, takže on říkal, že od před 10 lety tu žádost skutečně podal, že byla jakoby zamítnutá nebo na Brně, nebo tady, nebo v obou těch městech. A každopádně mu bylo řečeno, že až bude ta možnost ty pozemky prodat, takže mu dají vědět, což se nestalo, ať už z jakýchkoliv důvodů. Takže to je jenom na vysvětlenou, proč třeba jste tady jenom vy a proč tady nejsou oni dva, nebo vy, nejste tady vy dva, nebo ještě tři, nebo tak. Takže, ale dohoda už spěje k závěru, co pokládám. Takže technická pan Poledňák. Tak já, vidíte se, já z toho řeknu, pokud zveřejníme tento jednoduchý záměr, a to podotýkám v tom kratším termínu, tak se dozvíme, je-li těch žadatelů víc než jedno. A taky se dozvíme, kdo to je. To znamená, bude to, bych řekl, někdo do Tramtálie, bude to soused, kterého známe, a bude to Válka. A my můžeme rozhodnout vlastně podle znalosti toho prostředí, které mu to za těch stanovitých podmínek nebo minimálních podmínek prodáme. Vlastně. Protože si nemyslím, že bychom to měli prodávat někomu, kdo spekuluje nebo podobně. A tak je rozhodneme o té formě toho prodeje. Pokud tam nebude nějaký převažující výhoda toho jednoho uchazeče, vlastně, tak dáme ano, tak nechce rozhodnout ten její dražou. A není důvod to prodlužovat, vlastně, protože na to, jestli o to mám zájem a co o tom jednat, na to mě ten měsíc stačí, vlastně, abych projevil ten zájem. No? Protože tady nebude on dávat nabídky ceny, jako, no? To nebude, a to je trošičku zavádějící, mohou nikoli podat své písemné nabídky a mohou svůj zájem projevit na adresu městského úřadu do tehdy a do tehdy, když tam dám. No? To znamená, oni projeví zájem. My se dozvíme, kdo to je, do dalšího kola pokračovali jenom tím. A my jim řekneme, ano, vy jste nejlepší z těch tří, a když se to nenajde, když teda nenajdeme tu vůli, tak řekneme, ano, mezi vámi se teda rozhodne krášnou nebo obálkou, losem, to je mě jedno. Ale nechci to zdržovat, vlastně, ať se to nějakým způsobem někam dobere. Abych tomu dobře rozuměl a hlavně, aby tomu dobře rozuměl zápis, že vaše připomínky směřují k textu té výzvy. Ano, tady jsem si dovolil navrhnout změnu s tím, že zalepená obálka s nápisem neotvírá, předpokládá, že tam bude cena. Nabídku charakterizuje občanský zákoník a nic nebrání žadateli tu nabídku rozvést samozřejmě nějakým způsobem. Město si tady říká minimální podmínky, o které žádá. A já si dovedu představit, že v té nabídce například bude napsáno to, že vybuduje ty zastávky, aby to mohlo pak zastupitelstvo celé porovnávat, že to má asi jakousi majetkovou hodnotu. Takže já bych doporučoval, aby tam zůstala ta nabídka, protože tam musí být samozřejmě nějakým způsobem určitá. Takže buď ten žadatel napíše, že nabízí jenom tu cenu a akceptuje ty podmínky a to je všechno. Ale může se také rozepsat a tu nabídku opravdu jako rozvést, co všechno městu nabízí. Dobře, já teda poprosím pana Poledňáka, jestli to může přijít třeba i sem a precizovat to tady. Já se teda omlouvám, já to čtu teďka po tři. Skutečně si myslím, že by to tam mohlo zůstat tak, jak to je. Já se omlouvám. Protože on předloží nabídku v zalepené obálce a tam může být cokoliv. Ano. Není to, v podstatě se nevyhlašuje obálky, máme to, to jsem si já zmínil. Vy tady nemáte napsáno, jak vyberete. Ano. Vy máte podle zákona vybrat nejlepší, nejvhodnější nabídku pro město. Tak může to tak zůstat, prosím vás, jenom to od uvedených podmínek se odpíní, to by tam být nemuselo. Dobře, já bych poprosil o přestávce, jestli pak můžete precizovat do zápisu změny v tom
změny v tom textu. Takže to strachy si všechny odvolat. Prosím? Všechny své návrhy odvolat. Nebo jsem si dobře teda nad tím zamyslela, skutečně není to vyhlášení o válkové metody, je to normální nabídka, já jsem se vylekal té válkové metody zbytečně. Dobře, takže... Ten postup, který předpokládá, že tady se něco dozvíme a následně rozhodneme o finále, vlastně tento nijak nevylučuje tento předmět. Konečně má slovo pan Kotek. No, já jsem chtěl říct víceméně to, co pan Poledňák. Jsem pro ten vyhlášení toho záměru, protože se domnívám, že nezatracuje žádnou z možností, jak o tom rozhodnout do budoucna. A ještě bych doplnil to, že tu dražbu nepovažuji tedy za úplně nejlepší nebo nejvýhodnější možnost, jak ten pozemek prodat, protože může se stát, že tu firmu přeplatí někdo za částku 10 000 korun, ale my potom postavíme za 1 000 000 korun zastávky, tak co bude pro to město výhodnější? Mít 10 000 korun a zainvestovat vlastní 1 000 000? Já v téhle souvislosti jenom s dovolením upozorním na nedávno skončené, už nevím, jestli to bylo nepravomocné, odsouzení nebo odložení případu zastupitelů z obce Lipno, kde podobným způsobem... Byli osvobozeni. Dobře. Jenom na to upozorním po 2 nebo 4 letech štrapáci, kdy prodali pozemky nejvýhodnější nabídce dle jejich názoru s celou řadou podmínek vybudování cyklostezky, vybudování bydlení pro mladé rodiny a tak dále a byli 4 roky vyšetřováni až nedávno, před několika málo týdny tedy byli osvobozeni. Takže můžeme se, nedej bože, dočkat i podobných věcí, ale jinak v zásadě naprosto souhlasím s tím, co tady zaznělo. Posuďme výhodnost těch nabídek a podpořme zaměstnavatele. Jenom si dovolím tohleto upozornění. Někdo další do rozpravy? Pokud ne, poprosím, jestli chce někdo sformulovat nějakou změnu přímo toho záměru, jestli pan Holman chce, abychom... Ne, já taky v zájmu toho urychlení teď nelpím, že vidím, že ten týden navíc byste tomu stejně nedali, takže asi se nebudem zdržovat, ne? Dobře, děkuji. Pokud není žádný návrh na změnu, budeme hlasovat o návrhu na usnesení zastupitelstva města schvaluje záměr na pronájem části pozemku parcelní číslo, pardon, na prodej, já se omlouvám, na prodej části pozemku parcelní číslo 3002/3 v KU Kuřim za cenu minimálně 700 Kč za metr čtvereční bez DPH ve znění dle přílohy. Kdo je pro tento návrh? Děkuji všichni přítomní zastupitelé, jsou přítomní všichni, jsou pro tento návrh, čili hlasovat nebudeme. Pan Kavka se ještě hlásí. Já nejsem to o tom, jestli tam bude vyškrknout kousek té jedné věty, na to se mě zdá. Ne, pan Poledňák odvolal všechny své. No, všechny neodvolal, mám to. Všechny odvolal, pane doktore. Ne, prosím. Pane vedoucí, já vás poprosím tyhle připomínky příště před hlasováním. Jo? Děkuji. Takže máme bod 20. Děkuji za trpělivost. Děkuji panu Lopovskému. Já děkuji vám všem. Ještě se uvidíme. Těším se na pokračování. Přicházíme k bodu číslo 8, je to prodej, respektive záměr na prodej bytové jednotky v domě číslo popisné 906, byt 4. O odkoupení této bytové jednotky z vlastnictví města nás žádá zde přítomný pan Štěpánek. Čili má zájem odkoupit bytovou jednotku 2+1 s příslušenstvím o velikosti 68,5 metru čtverečního. Taková drobná okolnost, která to trošku komplikuje ten prodej, je fakt, že nájemní smlouva není uzavřena přímo s panem Štěpánkem, ale je uzavřena s jeho maminkou.
podle názoru, respektive podle zákona, nás upozorňuje odbor majetkoprávní na to, že bychom měli, nebo že musíme vlastník, jako vlastník bytu nabídnout převod toho bytu nebo prodej toho bytu v první řadě stávajícímu nájemci. Ten má 6měsíční lhůtu na to, aby tuto nabídku přijal nebo odmítnul. A pokud tento stávající nájemce odmítne, potom může vlastník byt prodat komukoli jinému. Pak je zde navržen i nějaký postup, k němu se dostanu. Pan Štěpánek nechal zhotový znalecký posudek toho bytu válkyní paní Divišovou. Cena v tomto posudku byla stanovena na 1 200 000 Kč. A upozorňuji ještě na to, že v obdobných situacích při posledních prodejích manželům Sarojonovým a panu Studenému jsme tuto cenu dle znaleckého posudku snižovali o 20% z důvodu obsazenosti toho bytu. Pokud bychom tedy odsouhlasili snížení ceny o 20%, dostali bychom se na cenu 960 000 Kč. Stejně tak jsme v minulosti schválili vždy, že daň z nabytí nemovitých věcí, která činí 4% vstupní ceny, platí nový nabyvatel bytu, čili platil by to pan Štěpánek, ten s tím takto souhlasil. Ten postup by měl být tedy takový, že vyhlásíme záměr na prodej tohoto bytu s podmínkami jako obvyklými a v první řadě tedy bychom měli dostat vyjádření stávající majitelky s tím, že vlastně o tento byt nemá zájem a následně bychom se zabývali tedy nabídkou pana Štěpánka. Z mé strany je to všechno, otevírám rozpravu. Hlásil se pan Kříž, už do předu. Za finanční výbor, který byť v slabé docházce konstatoval, že vyjádřil zamítavé stanovisko k tomuto předkládanému návrhu. Můžu se zeptat nějaký důvod, jestli je to... Ne, důvod nebyl řečen, není tam sám. Děkuji, pan Hanák. Já budu postupovat podobně, protože v předcházejících případech pro mě jednoznačně prodávání tady středněmetrážních bytů je nepřijatelné. Jsou to byty, které by měly sloužit de facto pro rodiny s dětmi, protože ať chcete nebo nechcete, jednopokojový byt pro rodinu, kde jsou dva plus dítě, je záležitost malá, nebo že když jsou tam třeba dvě děti. Současně by tady tyto byty mohly vytvářet tady různé motivační podmínky pro ty mladé rodiny, protože samozřejmě po mateřské jsou tam třeba ty finanční možnosti té rodiny větší, dosáhnout na finance pro své bydlení. Takže tímto si myslím, že my zejména tady těchto bytů jsme se neměli zbavovat. Otázka je diskuze, nemám problém diskutovat o bytech třípokojových. Otázka diskuze, jak je to u těch jednopokojových bytů, kolik by si město mělo nechat tady těch jednopokojových bytů. Ale tady u těch 2 plus 1 si myslím, pokud chceme opravdu vytvářet podmínky tady pro ty mladé rodiny s dětmi, a většina nás tady stran, které se pane, tak jsme to měli ve svém volebním programu, tak bychom se neměli těchto bytů zbavovat. Já s dovolením dám slovo panu Štarohovi, na to zareaguji, rozumím tomu, co chce pan Hanák říct, ale ta formulace není přesná. Tady ty byty, městské byty nemají sloužit rodinám s dětmi, mají sloužit osobám, které jsou v horší sociální situaci, protože samozřejmě může být rodina s dětmi, která má dostatek financí na to, aby se postarala o sebe sama, stejně jako může být rodina bez dětí, která ty finance nemá. Čili když se bavíme o sociální situaci, a moje poznámka v tomto smyslu je taková, že těch bytů máme stále někde mezi 180 a 190, pan Tavka mě možná opraví, ale myslím si, že se moc nemýlím, což je pořád ještě, řekl bych, množství větší než malé k tomu, co potřebujeme pro účely
sociální politiky, kterou navíc ještě pořád jsme nebyli schopni definovat. Čili souhlasím s tím, město by mělo mít nějaké byty, ať se budeme bavit o bytech startovacích nebo o bytech pro přechodné bydlení pro osoby momentální sociální nouzi, nebo pro osoby, které jsou trvalé, sociálně slabé, dodávám zase nikoli nepřizpůsobivé, ale měli bychom se nějakým způsobem, nebo měli bychom stanovit jasná pravidla. Do té doby, pokud se bude jednat o prodej jednotlivých bytů, nebude to v nějaké masivní množství, tak já se domnívám, že bychom se těm prodejům nemuseli bránit. Pan Štarha, pan Koláček. Já mám v podstatě stejný názor jak pan starosta. Při počtu bytů zhruba těch 190, jak bylo řečeno, se zachovám tak, jak jsem se zachoval i u těch, tuším, 4 prodejí, které předcházely tady tomuto. A pokud se nestrhne nějaká lavina s prodejem bytu, tak jsem proto. Ono se těžko vytváří podmínky pro nějakou sociální politiku, pokud ty byty jsou obsazené. Naopak tady vidím jakousi snahu občanů zajistit si vlastní bydlení a nemíním tom klást nějaké překážky, takže já se zachovám tak, jak jsem se zachoval v předcházejících i za těch podmínek, kdy ta cena byla snížena o 20%, protože, jak bylo řečeno, byty obsazeny. Takže já budu hlasovat pro. Pan Koláček? No, pokud si vzpomenete na rok, mám den 2011, kdy jsme prodávali ty větší byty, 3-pokojové, tak tady jsme jasně definovali, ano, tyto velkometrážní byty, těch se zbavíme, ty ostatní si necháme. My už to tady probíráme patrně po třetí nebo po čtvrté a já zopakuju to, co už tady padlo. Město by si tyto byty mělo nechat a vytvářet podmínky pro ostatní, kteří nemohou si dovolit bydlet ve svém. Čili já jsem pro, aby prostě ty byty zůstaly. To není nic proti panu Štěpánkovi ostatním, ale ten princip z mé strany jednoznačný, dvoupokojové byty by si město mělo ponechat. Děkuji, pan Holman, pak pan Brabec. Pominuli tu skutečnost, že právě promluvil člověk, který by, od kterého by se logicky z jeho funkce dalo očekávat, že předloží nějakou koncepci sociální politiky bydlení v tomhle městě, když je tady, jak jsem místo starostou, zodpovědný za tuhle oblast. Tato koncepce tu není, ale přiznejme si, že nebyla ani předtím nikdy valná. Možná v době, kdy se ty byty privatizovaly, tak byla určitá představa o tom, jak a proč. Ale od té doby v podstatě nic nemáme. Takže jestli dneska se chceme tvářit, že se tady bavíme o nějakým bytu, který je součástí nějaké sociální politiky, já jen dovolím připomenout, že v tom bytě bydlí nebo bude bydlet i nadále, může bydlet, má tam trvalé bydliště Štěpán Roman Štěpánek, který má milion na to, aby si koupil byt, možná má i víc, čili jaký pak sociální bydlení. Jo. Takže je to prostě byt, který slouží tak jako mnoho ostatních bytů z těch 200. A rozhodně to není byt, kterým bychom mohli nakládat jako bytem pro účely sociální politiky. Jestli se tak někdy stane, až panu Štěpánkovi zlé hodně znepřeji, ale až se mu, pane Štěpánku, buďte zdrav, jako kdyby náhodou, nedej bože, ano, že by se ten byt uvolnil, že byste emigroval třeba se všemi příbuznými, tak pak bychom měli byt pro sociální jaksi politiku. Taková situace ale v zvukopravěnosti nenastane, tudíž tam opravdu dneska o tomhle nemluvme, to není jiný byt, než řada těch, který jsme v minulosti prodávali za daleko, daleko menší peníze. Pan Brabec? Přiznám se, že teda teďka jsem trošku odzluval, tak jsem zdavěděl vypadlo, ale si mluvím o něčem jiném. Všimněte si, že se stala jakási zvláštní věc. Teďka, když někdo bydlel v obecním bytě a neprojevil zájem o toho koupit, tak mu nehrozilo nebezpečí, že mu bude prodán nad hlavou. Tadyhle v okamžiku, kdy my schválíme záměr ho prodat a majitelka, která v něm bydlí, řekne, že ho koupit nechce, tak ho teoreticky nakonec můžeme prodat i někomu úplně jinému. Tak bych jenom chtěl říct, že si myslím, že město by mělo prohlásit, že takovou věc nepřipustí, že kdyby se stalo, že těch 6 měsíců uběhne, aniž by paní Štěpánková si byt koupila a pak se do toho prodeje vedle jejího syna přihlásil i
si vždy nám neznámý podnikatele nabídlo 20 tisíc víc nebo 50 tisíc, takže ten byt neprodáme. Že to bychom tak nějak měli asi garantovat, aby nedocházelo k jakoby nějakým divným věcem. A teď k tomu vlastnímu prodeji, já si skutečně myslím, že interpretujeme věci, o kterých nevíme, jak jsou. Může to kupovat člověk, který ten milion zdaleka nemá, který se zadluží hypotékou, aby ten milion získal a bude ji splácet do svých 60 let. Ale protože nájemce bytu, s kterým je uzavřena nájemní smlouva, je už třeba v seniorském věku, tak ten vůbec nemá šanci se k té půjčce dostat. A tím pádem to kupuje další generace a ví, že to bude splácet a není bohatá. Čili nemůžeme tvrdit, že to je byt pro bohaté, nebo že ten, který si dovolí ho koupit ty peníze, na rozdíl od jiných má. Prostě se rozhodl financovat nemalý obnos do svého bydlení, aby získal jakési větší jistoty, na rozdíl od těch, kteří jsou jenom v nájemním stavu, který může být vždycky z nějakých důvodů nějak vypovězen. Čili je to věc, která je z mého pohledu respektu hodná. Myslím si, že takový člověk, pokud se mu bude dařit lépe, posléze ten byt prodá a koupí si větší, nebo neprodá a koupí si větší a tenhle nechá svým dětem, jestli ty už budou v době, kdy budou potřebovat být a tak dále. A myslím si, že co je podstatné, že ten byt bude pravděpodobně skutečně využíván k rodinnému bydlení a proto vlastně podporuje politiku bydlení. Čili já nevím důvod ten byt neprodávat. Děkuji panu Brabcovi, pan Holman ještě. Samozřejmě, že ten, kdo může sehnat milion, nemusí být bohatý, protože ho jenom může sehnat banky, ale to, že mu ho banka půjčí, ukazuje na to, že to není ten sociální případ, o kterém bychom tady měli mluvit a o kterém bychom měli pečovat. Čili pokud banka někomu půjčí za to milion, aby si ten byt mohl koupit, tak pro mě to logicky není, je ukazatel toho, že to není člověk v nějaké sociální tísni. A proto jsem říkal, že tento byt nelze označit za byt plnící nějakou sociální úlohu v té politice bytové. Děkuji, pan Němec, pak pan Poledňák. Já si chci zeptat jenom pana Štěpánka, v tom bytě bydlíte vy, vaše matka, ještě někdo? Děkuji. Pan Poledňák. Tak já chci upozornit na to, že v této chvíli se stále uplatňuje ještě určitá forma podpory toho sociálního bydlení, neboť jsou z toho pořadníku, kde jsou sociální kritéria pronajímány byty a prakticky nijak jinak. A ty byty za ty roky už do desítek, které byly pronajaty tímto způsobem, který zohledňuje sociální situaci žadatelů. Nezohledňuje samozřejmě situaci v podstatě ve fázi bezdomovectví, ale v té fázi rodiny a podobně, tak nijak jinak to nepronajímáme. A jedná se pouze o to, že se ta množina těch bytů, které je řádově 200, v této chvíli nebo naším přičiněním asi o 4 nebo o 5 zmenšila. Vlastně když jsme teda vyšli vstříc tady takovým žadatelům, ať to zdůvodnění bylo jakékoliv. Jinak sociální politika tady se zbytý dělá. Jako, dělá se už leta a nedělá se špatně. Ale co se týká tady toho, já si myslím, že jsme prodali v předchozím případě, prodejme i nyní, pokud se z toho nestane nějaká lavina. A tady si myslím, já jsem teda tě oslovil, Teonice by se tam udělalo právo do životního užívání a tečka, ne? Děkuji panu Poledňákovi. Někdo další? Pokud ne, zeptám se ještě pana Štěpánka, jestli něco chce dodat. Akorát, že to byt, z které se kšekovat, to nebude, protože je to rodný byt a mám za jen, že to vpůžím jako pužimák, protože ona rozdání, takže jediný důvod, proč by se to mělo třeba, jak jsem zase nechal s tím kšekovat. Děkuji panu Štěpánkovi a ptám se, jestli má ještě někdo nějaký návrh, respektive protinávrh či pozměňovací návrh navrženému usnesení. Pokud ne, návrh na usnesení je, zastupitelstvo města schvaluje.
záměr na prodej bytové jednotky číslo 906/4 o velikosti 2+1 s příslušenstvím, umístěné a tak dále, obsazené nájemcem za cenu 960 tisíc korun, podmínky převodu, úhrada kupní ceny před podpisem kupní smlouvy, kupující uhradí před podpisem kupní smlouvy na účet města částku odpovídající daní z nabití nemovitých věcí a za třetí kupující uhradí správní poplatky. Kdo je pro toto usnesení? Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže pan Němec nehlasoval. A tři se zdrželi. Čili návrh byl přijat. Kolik pro teda? Tam. 13 pro. Jednáme 2 hodiny, vyhlašuji přestávku. 10 minut.